strašně jako vtipný bylo, že prostě tam bylo určitý přehánění, třeba tam se třeba řešily řeky, řešily se třeba, jak je Čína velká, a vždycky to bylo v tom kontextu, no Čína je největší zemí na světě, jakoby jedna z největších zemí na světě, nebo třeba máme nejdelší řeku, no jakoby máme tam jednu z nejdelších řek. Dnešním hostem podcastu Světový je Ondřej Bílý, se kterým si budeme povídat o jeho pobytu v Číně. Já tě tady vítám. Slyš, pozdrav i z mé strany, Honzo. Tak, o tvojem pobytu v Číně já teda vím, že jsi tam původně jel studovat, potom z toho studia nějak sešlo a spíš se tam zařadil pracovně, tak začal bych, jak jdeš od začátku, a právě tím, jak, možná ještě ne, jak jsi dostal přímo do Číny, ale co tě vedlo k tomu, že jsi zvolil právě Čínu. No a to ti povím, to bylo takové zajímavé, protože vlastně tomu předcházelo to, že jsem dodělal školu a v tom období, kdy jsem studoval celých 5 let, vlastně inženýra jsem tady dodělal v Brně, tak jsem začal pracovat na plný úvazek ve firmě a nemohl jsem nikdy odjet na žádný Erasmus, mi to strašně chybělo. A cítil jsem najednou, že prostě bych potřeboval někam vycestovat a ještě tak trošku s takovou tou jistotou nějakého zaplacení, že od státu nebo prostě nějaký grantu. A než se vydat úplně jen tak jako pracovně, protože už jsem to zkusil jenom do Skotska, úplně to nevyšlo. A vlastně shoda náhod byla ta, že v práci jsme dostali všichni výpověď, protože ta celá firma vlastně, co byla v Brně, tak se přesouvala do Ameriky. A najednou jsem prostě měl nějaký odstupný a najednou jsem skončil školu a říkám, co teď budu dělat? A teďka přijdu vlastně domů a já jsem sdílel byt s 2 klukama, kteří studují vlastně synologii, nebo v té době studovali synologii, a oni mi říkali: hele, víš co, tak jeď do Číny, ne? Kam, jako chlapci, ale já prostě neumím vůbec čínsky, nebo jako, jak to celý funguje. Neboj se, všechno vyřešíme, vlastně zapíšeme tě, uvidíme, jestli tě vezmou tu univerzitu, ještě nevíme, do kterého města, a tak to vlastně celý začalo, no. Takže oni tě zapsali někam na univerzitu? Ty jsi věděl něco o tom místě, kam jsi jel? V podstatě funguje to tak, že já jsem se vlastně, jsou určité typy stipendií, a v podstatě takové to nejlepší stipendium je vlastně stipendium od ministerstva školství. Ale to v podstatě funguje tak, že studuješ synologii, studuješ čínštinu a škola ti vlastně nějakým způsobem do toho systému zapíše a dává to, jakoby navazuje to vlastně na ty tvé studia a dává to nějakým způsobem smysl. Což já jsem nic takového neměl, já jsem studoval na FRMS fakultě, takže regionální rozvoj, a najednou říkám, tak jak to uděláme? Oni, je tam ještě druhá možnost, a to je to, že bys dostal vlastně stipendium od Číny přímo, takže od Čínské lidové republiky. A říkám, OK, je to takové trochu zvláštní, teda nevím, jak to celé bude fungovat, ale pojďme do toho. Takže fungovalo vlastně v podstatě ve finále to bylo tak, že moje kamarádka, která byla ve městě Hangzhou na univerzitě Gongshang, tak tam měla nějaké známé. A oni jí vlastně řekli, když se vracela z té Číny zpátky do Česka, přiveď nám nějaký studenty. No, takže tím pádem už tam byl kontakt a já jsem jim poslal v podstatě všechny dokumenty, nějaké CVčko, diplom vlastně ze školy, a oni na základě toho začali řešit v podstatě to stipendium pro mě. Takže toto byl takový první krok a ta škola mi jakoby to stipendium dala, ale pak byla potřeba, což byla ta těžká část, aby vlastně to stipendium bylo odsouhlasené Čínskou lidovou republikou. Což mělo určitý proces, a jestli to zajímá, jestli to můžu říct. No jasně, řekni. Perfektní, takže první strašně zajímavá věc, co mě jako docela pobavilo, bylo, že jsem musel jít k doktorovi a udělat si testy na pohlavní nemoci. Takže to byla první z podmínek, samozřejmě ještě negativní, takže v pořádku. Počkej, jak se dělají testy na pohlavní nemoci teda? Tak šel jsem do nějakého, nebylo to úplně přímo u doktora, bylo to nějaké takové odběrové centrum, kde mi vlastně odebrali krev a dali to do laboratoře a potom mi přišly výsledky. Byl to takový certifikát, uznávaný asi celosvětově, kde bylo vlastně v angličtině, v češtině napsané, jaké všechny nemoci mi vlastně dělali test, a že vlastně že jsem negativní. Jo, tak to je v pohodě. Takže to bylo v pořádku. Potom jsem musel dodat takovou jako obsáhlou dokumentaci, že jsem celkově zdravý. A to bylo docela šílený. Ono, vlastně ten proces celý získání těch všech dokumentů pro čínskou vládu trval pro mě minimálně 3 týdny.
A co tam všechno muselo být? Tak muselo tam být vlastně sono v podstatě a že mám srdce v pořádku, že mám plíce v pořádku, že netrpím žádnými dlouhodobými nemocemi, že jsem duševně zdravý a tohle všechno. A bylo to jakoby v čínštině, tyhle papíry, že to jsem dával svý doktorce, ta z toho byla trochu šílená, ale všechno dopadlo dobře. Takže to byla, jakoby, to byla zdravotní prohlídka, to byla jedna část. Pak druhá část je takzvaný screening, bych to nazval, to je taková šedá část, která není tak známá, ale vlastně ve finále je to tak, že ta čínská vláda si tě nějakým způsobem proklepne. Je to v podstatě z toho pohledu, aby si, dejme tomu, nešířil třeba na sociálních sítích nějaké dezinformace o Číně a nebo vlastně nebyl v podstatě protičínsky nějakým způsobem, že bys třeba vytvářel skupiny a tak dále. To bylo něco, co probíhalo, když ty o tom věděl, nebo to prostě proběhlo nějak v pozadí a někdo ti řekl, tak seš čistý? Nevěděl jsem o tom, ale je to něco, já si myslím, že to ani nikde oficiálně napsané není, ale je to něco, co lidi, co jezdí do Číny, tak je to něco, o čem ví. Je to v podstatě i takový případ, kdy jsem vlastně čekal v řadě na té ambasádě, na čínské ambasádě v Česku, v Praze, a jsme se o tom bavili, protože tam prostě byli nějací podnikatelé, kteří tam chtěli jet a říkali, jo, to je prostě, já jsem udělal to a to a tam jsem to si psal a já teďka nevím, jestli to dostanu. Takže je to taková prostě věc, kterou všichni ví a děje se to a ty o tom vůbec nevíš. Nikdo tě nekontaktuje, nikdo po tobě nevyžaduje nějaký hesla, přístupy, prostě nějakým způsobem to získají asi, no. Mě by jenom zajímalo, jak by se k tomu postavili v případě, že by to teda vyšlo negativně pro tebe, jako na základě čeho by tě do té Číny nepustili. To asi nevíš, že? Tak to nevím, ale jsou tam různé typy. Různé typy vlastně dokumentů, nebo v podstatě takhle, tím, že jsem byl student, tak to pro mě bylo o hodně jednodušší, ten celý proces, dostat se do Číny. A ještě vlastně ta čínská univerzita už v podstatě tím, že mě přijala, tak to hodně pomohlo. Ale pokud jsi podnikatel, anebo pokud jsi třeba žurnalista, tak ten proces je naprosto jiný a o hodně víc obsáhlejší. Takže tam si myslím, že by nějaký ten screening možná vyžadoval, nebo možná ten čas, než dostaneš vůbec povolení do Číny, by asi trval díl. No. Mm-hmm. Tak já bych se přesunul k té univerzitě, teda v Číně. To byla nějaká jako prestižní univerzita, nebo to byla řadová univerzita? No, zajímavé je to, že já jsem se vlastně přihlásil na obor International Trade, mezinárodní obchod, a ta univerzita hlásí o sobě, že ta fakulta finanční a ekonomická je nejlepší v Zhejiang province. Čína se takto hodně jakoby dělí na provinci, oni jsou takový až, nechci říct autonomní, to by bylo hodně ostré říct, ale mají tam takový patriotismus, takže nejlepší vlastně v té oblasti a sedmá nejlepší v Číně. Takže když já jsem tohle slyšel, to říkám, wow, jestli to vůbec zvládnu, jo, protože prostě nějaký mikro, makro jsem měl za sebou, ale jako já jsem si představil ten čínský drill a prostě najednou jsem byl z toho trochu vyplašený, ale ty lidi, co tam byli, říkali, buď úplně v klidu, to bude strašně jednoduchý. Takže o nich jsem něco slyšel, ale nebyli přímo na tom mém oboru, takže jsem furt tam měl takovou rezervu, říkám, tyjo, to asi bude tvrdý, no. A bylo? No, vtipný je to, že a jako fakt nepřeháním, to bylo nejjednodušší, co jsem v životě viděl. Jako ono celkově ten přístup. Já jsem vlastně přijel do Číny a nějaký tři první týdny byl takový induction, takže takové jako, já nevím, jak je to slovo v češtině. Jako nějaký úvod, představení. Úvod, přesně, jo. Tak, úvod do toho studia. A bylo to takový, byli takový hodně na nás, ukazovali nám, ten kampus byl obrovský totiž, my jsme vlastně v tom kampusu jezdili na kole, protože to prostě mělo, já si myslím, 2-3 kilometry na délku, bylo tam neuvěřitelné množství studentů. A takže první 3 týdny taková pohodička a pak začalo nějakým způsobem to učení. Jo. My jsme měli předměty jako třeba ten mezinárodní obchod, import, bylo tam makroekonomie, mikroekonomie, úvod do Číny, nebo do Čínské lidové republiky, o tom se určitě pobavíme. A pak samozřejmě čínština taky.
A vlastně, abych to zkrátil, než se pak vybereme takový zajímavý věci, co se tam v té škole staly, tak ve finále to bylo třeba tak, že jsme měli ten vlastně předmět import. A my jsme měli učitel, který jsme měla UI, a strašně vtipný bylo, že my jsme byli mezinárodní třída, takže tam byli lidi prostě různě ze světa a nebyli s náma Číňani. No a ten náš profesor prostě měl všechny prezentace v čínštině. Jo, tak já nám to prezentoval a najednou, a ještě k tomu neuměl moc dobře anglicky, takže to vlastně probíhalo tak, že jsme měli čínskou prezentaci a on každé druhé slovo řekl čínsky. Takže jako teďka my tam tak sedíme, vůbec jsme nechápali, co se děje, a vlastně potom ve finále měla být zkouška. A teďka říkal, tak si připravte to a to, a my jako chlapče, jako my bychom rádi, ale prostě my to opravdu jako nevíme, o čem to pořádně, my, jako my neumíme tak dobře čínsky. Nevadí, podívejte, připravte si to a to a nebojte se, to, vy to zvládnete. A dal nám takový papír, kde byly prostě otázky a odpovědi. A my, tak OK, tak asi z toho něco vybere, tak. A pak vlastně byla zkouška asi za týden a sedneme si všichni a tam byl ten stejný papír a i ty odpovědi. A teďka já jsem jako... A začal přemýšlet, že to je nějaká taková, to je nějaká past čínská, to není možný prostě, ne? A takže jsem to jakoby opsal a dostal jsem Ačko a jako to byl pro mě ten zlom, kdy si říkám, to nedává smysl prostě, to studium. A proč to tak je? Protože v Číně, nebo na čínských univerzitách, když jsou zahraniční studenti, tak to zvyšuje kredit té univerzity. A... Mm-hmm. Vlastně a to postavení té univerzity. Takže oni potřebovali, aby to všichni udělali a zároveň, jako aby nám to nějakým způsobem prostě udělali příjemný. No, že pro mě to bylo tak jednoduchý, až to bylo travný. Takže mě to, jakoby, mě to prostě nebavilo. Já jsem tam jel vlastně hlavně za tím studiem kvůli tomu, že jsem si řekl Čína, světový hráč, dozvím se něco, jak, jakoby, jak oni vlastně ovládají ten business. Jo? International trade, strašně zajímavý předmět. Prostě ne, no. No a nevím, jestli jsem to pochopil dobře, ale teda ty prezentace takhle probíhaly celý semestr, jakože oni byli v té čínštině, on mluvil čínsko-anglicky a prostě všichni si jenom mysleli, jakože ale to nedává smysl, ale chodili na přednášky, prostě ten semestr nějak probíhal a na konci až jste se dozvěděli, že to teda bude takhle jednoduchý. Přesně tak, no. A tohle byl teda jeden profesor, pak jsme měli dalšího profesora, který vlastně měl ta přednášky v angličtině a který měl i prezentace v angličtině. A ten byl vlastně hlava té katedry, takže ten byl docela naskillovaný v tomto, ten byl super. Ale potom byli prostě ostatní třeba učitelé, učitelky, který prostě mluvili anglicky, ale s takovým čínským přízvukem, že pro mě, než jsem se na to zvykl, mě to trvalo možná tak asi měsíc, jakoby to přeložit, vlastně tenhle typ angličtiny, že to bylo prostě takový všechno takový zmatený. No. No, mluvil jsi taky o tom předmětu, ten úvod do té... Jak to bylo, úvod do Čínské lidové republiky? Ano, ano, no, přesně tak, no. No a to já, když si představím, tak bych si představil, že to bude nějaká jako politická instruktáž toho, jak to chodí v Číně, nebo co je vůbec Čína za zemi a tak. Co teda bylo náplní tohle předmětu? No, uhodl jsi to naprosto správně. Měli jsme profesorku, která, já teda nevím, čím se v životě prošla, ale měla neuvěřitelně kamenný výraz, jo. Takže ona přišla a vypadala tak majestátně, jako. Sice byla malinká, ale prostě přišla, nejenom takový jako respekt. A teďka my jsme nevěděli, jako ten předmět, o tom už se vědělo, že to je prostě takový, jak Číňani chtějí, abychom vnímali Čínu. Jo? A ta učitelka vypadala, že doopravdy prostě si za tím půjde. Takže vlastně první hodina byla, takže nám pustili v podstatě čínskou hymnu, kterou my jsme to museli poslouchat. A potom vlastně to bylo rozdělené celá ta všechny ty lekce, celý ten semestr byl rozdělený na určitý části, takže pro mě třeba začínalo geografii. Strašně jako vtipný bylo, že prostě tam bylo určitý přehánění, třeba tam se třeba řešily řeky, řešily se třeba, jak je Čína velká, a vždycky to bylo v tom kontextu, no Čína je největší zemí na světě, jakoby jedna z největších zemí na světě, nebo třeba máme nejdelší řeku, no jakoby máme tam jednu z nejdelších řek a prostě vždycky to bylo takové jako Great China prostě. A vlastně a potom se řešila v podstatě historie, takže a to bylo docela zajímavé teda, protože Čína má neuvěřitelnou historii, ale historie se stopla někdy v roce 1800, o 1900 snad, protože pak už se jakoby, ta novodobá historie neřešila. To nás teda trochu mrzelo, ale tak chápali jsme to. Jako vůbec se neřešila od toho nástupu komunistické strany k moci.
Vůbec, no, protože řekli, že už pak jako nemají čas, protože my jsme vlastně hodně strávili času v podstatě v té rané době Číny a protože tam se vlastně celý ten předmět byl o tom ukázat, v čem je Čína nejlepší. Takže střelný prach, prostě, já nevím, ty všechny výrobky, vynálezy, co Čína měla, jak obeplula v podstatě svět, jak obchodovala se světem. Takže tyhle historické fakta se hodně probíraly. A potom už ta novodobá historie, která pro tu Čínu není asi úplně ta nejlepší, tak vlastně se tam už neprobírala. No. Ale zase na jednu stranu si myslím, že jako ta historie do toho nějakého roku jako zajímavá byla. Vím, že teda od roku 49, kdy tam nastoupil Mao Tse-tung a začala ta novodobá Čína, tak od té doby to možná nebylo úplně ideální ve všech směrech. Takže to je zajímavé, že tohle neprobírají, protože na tom je vlastně dnešní Čína celá, celá založena. Takže vy jste si prošli tou historií, pak byl konec a ten předmět teda už končil právě nějakou tou etapou před tím rokem 49? V podstatě ano. My jsme se samozřejmě ptali, protože my jsme byli hodně zvědaví. Ještě nutno podotknout, že já a dva kluci jsme byli jediní Evropani v té třídě, takže zbytek vlastně byli Asiati, a nebo byli, my jsme to nazvali, já to takhle blbě řeknu, stánci, lidi hodně z Kazachstánu, Turkmenistánu, Uzbekistánu, což tam tvoří obrovskou skupinu zahraničních studentů. A pak lidi z Afriky hodně, protože vlastně jak Čína začala obchodovat s Afrikou, vyvážet jejich, hlavně jejich suroviny, tak vlastně získali v podstatě africké země nějaký podíl stipendií do Číny, takže tam bylo taky velké zastoupení. A zajímavý totiž je, co jsem si uvědomil v Číně, že my jako Evropani máme v podstatě tu historii, bo my vnímáme tu historii trochu jinak než ostatní státy, takže proto třeba my jsme se hodně zaměřovali na tu historii, jak jsi přesně říkal, od roku 49 až v podstatě doteď, což vždycky byly takové jako vágní odpovědi, ale třeba ty ostatní státy se hodně zajímaly zas o tu historii dřívější, protože to prolínalo ty jejich státy, jo, protože tam vlastně byly v podstatě nějaké kočovní kmeny, nějaké sváry mezi nimi, takže vždycky se někdo ptal na něco jiného. Ale asi nejzajímavější výstup toho předmětu bylo to, když jsme zřešili přímo politiku. A ta politika v podstatě, a to bylo nejvtipnější asi na světě, co jsem slyšel, jo. Vlastně nám začala říkat strukturu politiky v Číně. A říkala, máme 5 politických stran a aby vlastně prošel nějaký zákon, tak se musí všechny ty strany zhodnout. A teďka jako najednou úplně jsem byl z toho mimo. Může se zeptat, takže vy máte vlastně, jakoby, takže vy máte demokracii, vy vlastně se musíte zhodnout, jakoby 5 stran se musí zhodnout. Ona, ano, samozřejmě, my prostě máme 5 stran politických, a mají své zastoupení a jakýkoliv zákon se probírá, tak to musí projít tímto schvalováním. A říkám, no dobře, a stalo se tam někdy, že se nezhodli ty strany, ne, vždycky se zhodli a prostě, takže to je jako to pojetí, jo, takže tohle bylo strašně vtipný, nebo a pak jsme se vlastně doptávali, jakože jaký vliv, nebo jak ona vnímá vlastně komunistickou stranu Číny. A ona vlastně říkala, že to je jenom jedna ze stran, že proč se na to vůbec ptáme, teď přece taky máme v Evropě víc politických stran. Jo, takže to prostě bylo takový zmatený, my jsme vždycky odešli z té hodiny a nevěděli jsme, co si vlastně máme myslet. No. Takže to je ta verze vlastně, kterou Čína chce, aby Evropan vnímal, jakože oni teda oficiálně mají víc politických stran, ale neznamená to, že ty 4 další jako mají nějaký vliv na nějakou moc, že jo. Takhle to v reálu může fungovat, že? Protože komunistická strana Číny, to je velká, to je největší politická strana na světě. Mm-hmm. A teda jako já jako Evropan tady v Číně nebyl, mám za to, že ovládá jako fakticky celou Čínu, že tam vládne. Bral jsem to jako takový fakt, tak jestli je nějaká verze pro Evropany trošku jiná, tak budíš, no. Jo, a přesně tak, jako bylo to zvláštní, protože my jsme samozřejmě věděli, jak to je. A víš, co ještě zajímavý, že v podstatě jako taková komunistická strana v Číně, já když jsem se začal, jak jsem se naučil nějakým způsobem čínsky, začal jsem se seznamovat v podstatě s lidmi mimo univerzitu, takže s místními lidmi a potom nějaký další kamarády, vlastně, co třeba byli Číňani a uměli i anglicky, takže jsme se mohli pobavit trochu víc i o politice, což je strašně neslušné téma v Číně, takže nikdo se s váma o tom bavit nebude, pokud ho nějakým způsobem neznáte víc, tak, nebo i neradě se o tom baví, tak vlastně jsem si uvědomil, že být v komunistické straně je v podstatě určité privilegium.
že naprostá většina lidí, takových těch běžných lidí vlastně, co nemají nějaké vyšší funkce třeba v práci nebo nějaké vyšší postavení ve společnosti, tak v té straně nejsou a oni to vnímají jen jako takovou, dám určitý příklad. Já jsem třeba, my jsme vlastně na tom oboru, tak pro zahraniční studenty jsme měli takovou buddyho, takovou vlastně Číňanku, která uměla jakoby dobře čínsky a nám pomáhala v podstatě se zaintegrovat nějakým způsobem, pomoct se studiama a tak. A jednou, a ještě v Číně, jenom, jakoby, já jsem po ní jak nepálil, ale je velice běžné jít třeba na oběd nebo na večeři, protože je to součást takového, tam lidi nechodí do hospody, takže tam se chodí na jídlo. A já jsem jí pozval na večeři, protože jsem chtěl poděkovat a tak dále. A ona mi říká, promiň, a doteď si pamatuju tu zprávu, já mám dnes setkání s představiteli komunistické strany Čínské lidové republiky a musím je provádět po univerzitě. Já jsem se úplně lekl té zprávy, říkám, ne, nemusíme nikam jít, to je v pořádku, jako, nevadí. A uvědomil jsem si, že vlastně najednou ti lidi, kteří nějakým způsobem jsou v kontaktu buď s více lidmi, anebo třeba s tím zahraničím, jako s námi, jako se studentama, tak jsou v té straně, tak jsou nějakým způsobem zakomponovaní do toho. Ale jinak ti běžní lidi vůbec nevnímají, mi přijde, že tam nějaký rozdíl, že tam jakoby nějaká ta strana jakoby silná je. Pro ně to prostě je součást toho státu. Takže to není jak u nás vlastně, jak my řešíme, jestli ta strana je špatná nebo ne, prostě oni to nějakým způsobem neřeší. A nebo se o tom se mnou nechtěli bavit, což je taky dost možný. Tak ono by to dávalo i smysl z toho hlediska toho postavení, že tady dřív v Československu se taky řešilo, že když byl někdo ve straně a byl to nějaký vyšší, já nevím, úředník nebo někdo, tak měl samozřejmě výhody, tak by to dávalo i v té Číně smysl, že to takhle funguje. Na druhou stranu, když říkal, že oni neřeší teda tu komunistickou stranu, tak jako myslíš to tak, že oni se třeba o politiku veřejně se oni nezajímají, to jsem pochopil, ale že oni by jako neřešili, jako jestli dělá třeba ta strana něco dobře nebo špatně? Ne, protože pro ně je to součást toho státu, oni to nevnímají jako stranu. Pro ně je to vlastně ten aparát toho státu v podstatě. Jo, takže my jako máme demokracii, tak oni mají prostě stát, ve kterým vládne komunistická strana. Přesně tak, takže ono pro ně, to ani není jakoby téma vlastně se bavit o politice, protože jako, oni takovou jako politiku, oni vnímají politiku, ale zahraniční politiku. Jak se chovají, oni jsou neuvěřitelní patrioti Číňani, takže jak se ostatní státy chovají k Číně. Ale tu vnitřní politiku, vlastně to téma tam není, oni to vlastně nemusí řešit, protože tam není žádná jiná strana, která by napadala tu druhou stranu. A zároveň pak ještě, jak jsem byl v práci, tak tam byla jedna děvčica, která vlastně taky byla ve straně a protože jsem měl dobrý vztah s jejími kolegy, tak jsem se ptal, jako, jak to vnímáte, oni, jak to myslíš, jako, jak to vnímáme, že je v komunistické straně, ona, ne, tak ona tam, to je akorát to, že ona musí chodit na občas nějaký schůzky a v podstatě jakoby vést nějakou mládež a tak, ale jinak já jsem tam ani nechtěla jít, já bych musela furt nějaký dokumenty řešit a tak a jako víš, že to prostě bylo takový, prostě buď chceš, nebo ne, no. Prostě součástí toho života, no. My jsme tady měli jedno kluka z Ruska, toho jsem se já taky ptal právě, jako když vám řeknou prostě, že vy se musíte někam přesunout, prostě jak vám to přijde, on říkal, tak prostě žijeme v Rusku a tady, když nám to někdo řekne, tak jsme zvyklí, že to uděláme, no. Takže jako teď už chápu ten čínský pohled na věc. Ještě bych se vrátil k té věci, jak jste říkal, že jste se doptávali na těch přednáškách. A na to jste třeba neměli nějakou instruktáž, jako jak se správně ptát, nebo jste se mohli ptát úplně svobodně? Ona nám prostě neodpověděla. Když se jí to nelíbilo, ta otázka, tak nám prostě neodpověděla. Jakože ignor úplně. No, tam je důležité zmínit, to jsem určitě neřekl, že v každý té učebně byla kamera. A hádám, že tam ta byla i mikrofon a vlastně aby ta učitelka to vůbec mohla, co se dozvěděla posléze, aby to vůbec mohla učit, tak musela mít takový speciální školu, ale mně se zdá, že to je v Pekingu, aby, jakoby, jestli je ona ta správná, aby mohla učit zahraniční studenty o Číně. Takže proto možná kamenná tvář, prostě ona byla, tam jako nic, tam prostě nešlo, tam jí nešlo nějak oblafnout, aby nám toho řekla víc. Prostě to bylo ano nebo ne. Takže ona byla takový nástroj, který vám má předat tu oficiální verzi Číny pro ty Evropany, kterou Čína chce. Přesně tak, přesně tak, no. Když jsi mluvil o tom, jak jsou ty třídy napíchané těma mikrofonama možná a jsou tam ty kamery a ta učitelka, co vám přednášela, byla nějak jako instruovaná k tomu, co vám má říkat a taky jsi mluvil o tom, že ti Číňani jsou patrioti, tak
myslí z vlastního pozorování, že oni jsou aj nějak naučení vlastně, jak se o Číně vyjadřovat, když třeba mají povědomí o tom, že jsou nějakým způsobem sledovaní? Já si myslím, že určitě ano, protože v podstatě celý ten školský systém v Číně, ono to je strašně zvláštní, mně přijde, kdyby Číňanům chyběla trochu fantazie. Jo? My jsme tomu říkali, že mají takový jako cubicle knowledge, takový hranatý jakoby pohled na svět. Protože oni doopravdy mají prostě od malička až někam do výšky, pokud můžou studovat, tak mají tyhle v podstatě jako edukační programy, jako jak, co je Čína, jak se oni vyjadřovat. Já si myslím, že ano, už ani to asi nemusí ani zakomponovat do toho, protože jak celý život o tom slyší, tak už je to prostě pro ně ta pravda. Je to ta automatika. A já jsem popravdě nikdy neslyšel žádného Číňana, že by řekl, až na jednu holku vlastně, která byla hodně protičínská, to byl jediný člověk, který jsem tam poznal, který by řekl něco špatného o Číně. V životě ne. A v podstatě vnímali hodně boj a tlak vlastně Amerika, Čína. To tam bylo obrovský téma v té době. Protože já jsem tam přijel v září 2018. Mm-hmm. Takže to byly ty obchodní války mezi Trumpem a vlastně... Jasně, to si taky vybavím trošku. Mm-hmm. Je to vlastně takový, že oni jsou zkrátka s tím systémem nějak zžití, to je jejich součástí a možná my to vnímáme tak, že oni jsou strašně moc utlačovaní Číňani, což jako možná na naše standardy tak může být, ale z jejich perspektivy to může být úplně jinak. Přesně tak. Jako, já jsem měl strašně štěstí to, že třeba moje šéfová vlastně v práci, tak zaprvé ona pracovala se zahraničníma studentama a nějakou dobu žila v zahraničí, což úplně není běžné pro Číňany. A ona vlastně mi říkala, že v Číně je strašně spokojená, protože tam je, protože všude v zahraničí přijde, že je strašná kriminalita, strašně velké nebezpečí. Takže oni prostě, a já to ani nechci nazvat, že mají zkreslený pohled na svět, protože my v podstatě, jakoby třeba Evropani, máme taky zkreslený pohled na svět. Vlastně v tom, v čem vyrůstáme. Tam jde akorát o to, že určitě taková důležitá věc, tam je prostě, tam nefunguje internet jako u nás, takže oni to mají hodně okleštěné, že oni nemají ty negativní informace, co se třeba v Číně děje, nebo jak se Čína k určitým věcem staví, ale zároveň jakoby ten přístup informací negativních, co se děje ve světě, mají. Takže vlastně to zrcadlo jakoby jenom, co se děje v zahraničí, ano, co se tam děje špatně, pusme to do Číny, ale co se děje v Číně špatně, tak to nikdo neví. Tak tohle už bych vnímal trošku jako vytváření nějaký bubliny, jako o tom vlastně Čína je jenom dobrá a ve světě se dějou a i špatné věci, ale u nás nic takového neděje, takže jo, tohle to už může určitě zkreslovat ten pohled na svět neúplně tím dobrým způsobem. To chápu. Zeptal bych se teďka ještě ohledně té školy na to stipendium. Jak to vlastně dopadlo? Protože vím, že potom ty z té školy teda odešel pracovat, tak jak se vyvinulo tohle to stýpko? No, tohle bylo strašně takový náročný období pro mě. Vlastně, když to tak, asi to určitě můžu říct, já jsem v podstatě měl nějakých 90 tisíc, než jsem do Číny jel a musel jsem si zaplatit letenky, musel jsem si zaplatit ubytování na celý rok a musel jsem si zaplatit všechny tyhle doktory, všechny očkování, dokoupit si různé věci, co jsem potřeboval a tak dále. A pak mi zbyly nějaké peníze na určitý počet měsíců. A já jsem to měl v podstatě jako jediný student z Česka nebo ze Slovenska, takhle jakoby složitý, protože ostatní studenti, úplně všichni, měli vlastně ty stipendia přes MŠMT, takže vlastně přes v podstatě přes Českou republiku, a což bylo úplně úžasný, zaplacená škola, zaplacené ubytování, někteří dokonce z nich měli zaplacenou letenku, plus dostávali 3000 juanů měsíčně, což je nějaký 10 000 měsíčně, jako kapesné. Což je v Číně jako obrovské množství peněz. Tam prostě jídlo stojí 10 juanů, nějakých 30 korun. A já jsem vlastně měl v podstatě jenom zaplacenou tu školu. Takže všechno ostatní jsem si musel platit sám. A co pro mě znamenalo to? Já jsem tam měl ne úplně za studiem, to byla v podstatě ta vstupenka do Číny. Já jsem tam hlavně chtěl jít pracovat. A řekl jsem si, najdu si nějakou brigádu, chci si najít něco v oboru. Protože já jsem pracoval předtím 5 let jako finanční auditor, takže si říkám, nějaké zkušenosti mám, zkusím prostě nějakou mezinárodní firmu, která je v Číně, a budu tam pracovat. Obrovský problém byl ten, že
Já jako se studentskýma vízama jsem prostě nemohl pracovat. Kdyby někdo zjistil, že pracuju, tak ta firma, která mě zaměstnala, dostane obrovskou pokutu. Myslím si, že to bylo dokonce milion juanů, což je 3,3 milionu korun, jestli se nepletu. A já bych byl okamžitě deportován do Česka. Takže a bylo to docela smutný, protože já jsem vlastně rozposílal životopisy a dokonce se mi ozvali z Alibaby, což je v podstatě něco jako takový čínský Amazon. A akorát řekli, bohužel, líbí se mi tvůj profil, dobrý, neumíš čínsky, nevadí, ale prostě bohužel nemáš máš studentský víza. Takže to pro mě, a co to pro mě znamenalo, takže po dvou měsících zhruba, po třech, já jsem celkem mají cestoval v té době a nějak jsem poznával Čínu, takže mě došly peníze a pak jsem jako mi na tom byl opravdu špatně, protože já třeba, jak jsem byl na tom pokoji, tak tam byla taková karta, která se nabíjela a dalo se platit teplá voda, jinak prostě takhle jenom studená. No a já už jsem jakoby moc ani neměl peníze na to, takže jsem se sprchoval jen studenou vodou, pak už jsem jedl tak za 30 korun denně, šampon jsem měl úplně na všechno, tím jsem umýval nádobí a tak. A to byl vlastně ten zlom, kdy jsem v podstatě vzal práci učitele ve školce, učitele angličtiny ve školce. No. A to už teda muselo opustit univerzitu? No, vtipný bylo to, že jak prostě, já bych to nazval takový jako freestyle, toho, že jak po nás jako moc nic nechtěli, tak mi to probíhalo tak, že jsem na nějaký přednášky nemusel chodit vůbec. Na nějaký vlastně jsem chodit, musel jsem mít určitý počet odchozených hodin. A já jsem do té školy teda chodil úplně sporadicky. A ve finále pak až úplně jsem odjížděl, což bylo za rok vlastně 2019 červen, na začátek července. Tak a to už jsem tam nechodil třeba 3/4 roku v kuse, jenom pak jako mým občas trošku jsem se tam ukázal. Tak mě normálně poslali nějaký výpis, že mám jako dobrý známky, ale že jsem neměl moc dobrou docházku a jsem v té škole třeba půl roku nebyl. A já jsem si pak jako dělal srandu, že mě stačí pak za rok přijet znovu a jenom si vezmu diplom, jako mám další titul, no. Takže jako já totiž jsem se nemohl oficiálně odhlásit z té školy, kdybych to udělal, tak oni by začali vlastně čmuchat samozřejmě, co dělám, jako a vyhostili by mě, takže já jsem si musel udržovat tyhle studentský víza, no. No ale přece říkal jste, že měl studentský víza, ale s něma bys nemohl pracovat. Uh-huh. No tak jak to, že jste teda začal pracovat? Tak a tohle je obrovské téma, to je prostě, tohle je neuvěřitelná věc. Ještě k tomu mám takový příběh, jakoby, proč jsem vlastně tu práci nevzal hned. Takže asi 98% zahraničních studentů v Číně pracuje, že učí angličtinu. Prostě v Číně je, oni mají obrovský problém se naučit anglicky, protože ty jazyky jsou absolutně rozdílný. Oni vlastně Číňani v podstatě fungují, oni mluví v tónech a vlastně angličtina je prostě něco absolutně jiného pro ně. Oni jako nejsou schopni se moc dobře naučit anglicky. A moc dobře ví, že aby byli úspěšní v životě, tak vlastně se musí naučit anglicky, aby mohli třeba spolupracovat se světem a tak dále. Takže pro ně, teď asi posledních třeba, já si myslím, že několik let, je to hlavní, aby své děti zapsali do takových education centers, takových jako škol, aby se učili anglicky. A je v tom neuvěřitelný biznis. Jenomže, pokud by měli nabírat jenom jakoby lidi ze zahraničí, kteří mají povolení k pobytu a vlastně můžou pracovat v Číně, takže mají jakoby business víza, tak by je museli, byl by to strašně náročný proces za prvé a za druhé by je museli neuvěřitelně moc přeplácet. Ale vznikla tam taková jako šedá zóna ekonomiky, kdy vlastně oni nabírají studenty, takže třeba jako mě, a dávají úplatky místním policistům nebo místní nějaký prokuratoře nějaké vládě a v podstatě oni tam nechodí na kontroly a studenti tam můžou pracovat. Takže a proč já jsem to nevzal, proč vlastně jsem to nevzal hned? Já totiž jako v životě jsem nikoho neučil anglicky. A v podstatě já jsem se jako bál dětí. Jo, já jsem neměl nějaký vztah k dětem a až po svém času jsem zjistil, kdy mi všichni říkali, hele, prostě jediná možnost, aby si to něco viděl a mohl zůstat v Číně, prostě musíš jít učit. Takže já jsem šel na nějaký pohovory, bylo to jako strašný, protože to bylo zrovna pohovor, hele, tady je třída, tak je uč. Já jsem vůbec nevěděl, co s tím mám dělat, jako absolutně. Oni řvali, brečeli,
A byly to ještě, no tom ponotnou, že to byly malí děti. Jo. Já jsem učil děti od 2 let až třeba do 13. Počkej, jak se 2letý dítě jako učí ta angličtina? To ještě nemůže umět ani pořádně čínsky to dítě, ne? To bylo neuvěřitelné, to bylo normálně neuvěřitelné. To jsem měl takovou brigádu, já jsem byl ve školce a měl jsem děti, a tam bylo většina děti 2letých, 3letých a pak některý měli 4 až 5 let. A prostě, a já tam přijdu do té školky a oni, tak tady budeš učit, a tak a já jsem je viděl a říkám, ale když oni ještě, jak je, co jim mám učit? Ne, zvířátka, tak v pohodě. No vtipný bylo, takže jako ve finále jsem je učil třeba, jak se řekne medvěd, jak se řekne slon a tak dále, ale oni to jako nebyli schopní zapakovat. Tam byly asi 2 děti, které teda doma maminky s nima jako nějakým způsobem taky asi mluvili anglicky, takže ty třeba to zopákli, ale tam šlo spíš o to dělat takovýho prostě, být takový zábavný učitel, jo. Takže hrát hodně hry, zpívat s nima anglické písničky, a snažit se jim jako do podvědomí asi dostat tu angličtinu a mluvit s nima hodně. A v podstatě nebylo až tak zapotřebí, aby oni doopravdy jako ty slova byli schopni říct. Jenom taková vtipná věc, třeba první 2 lekce byly zvířata, nějaký barvy a tak, a pak 4. lekce byla třeba, jak se řekne, lampion, já nevím, jak se řekne třeba swimming suit, jako takový slova, kdy jsem říkal, jako nezlobte se, ale prostě to se nenaučí jako v životě. Takže jako, tam je neužitelný tlak na děti, to je určitě důležitý říct, že v Číně, a to jsem slyšel moc krát, tam prostě ti rodiče, celkově ta kultura je taková, že pokud nejsi nejlepší v něčem, tak jsi takový zbytečný. Tam, pokud jsi průměrný, tak prostě nic v životě nedokážeš, prostě úplně zbytečný život. Proto ti rodiče dali neuvěřitelné peníze do svých dětí, aby se naučili anglicky. To byla taková vstupenka v podstatě pro lepší život. A druhá věc, vlastně čínské děti v podstatě nemají koníčky, protože koníček je něco, co tě baví, co rád děláš, ale pro ně by to byla ztráta času, takže oni, pokud dělají, jakoby koníček je třeba basketbal, tak v tom musí být nejlepší, takže trénují od rána do večera. Pokud je to piano, od rána do večera, cokoliv. Je to neuvěřitelně smutný a je to věc, která není asi úplně známa ve světě, ale v podstatě v přepočtu na obyvatele, tak je tam největší množství sebevražd v Číně. Možná i kvůli tomu, kvůli té výkonnosti, jakože nejsou tak dobrý pro ty rodiče. Jenom teďka, když úplně odbočím, tam ta politika jednoho dítěte v Číně ještě funguje, nebo už tam nefunguje? Už nefunguje, ale mně se zdá, že pokud máš víc dětí, pokud máš 2 děti, tak je to ještě v pořádku, a pokud máš 2 a víc dětí, tak platíš obrovský daně. Mm-hmm. A to je takový jako likvidační, takže to udělali jakoby takový finanční kontrolu vlastně toho. Ale 2 děti si myslím, že už je v pořádku, no. A pozoroval jsi teda i u těch malých dětí jako v průběhu času teda aspoň nějaký progres v té angličtině? Jo, tak zaprvé je nutno říct, to je takový pojem, říká se tomu snowflakes. To je vlastně ta generace dětí, který v podstatě jedináčci a na který byl vyvíjen neuvěřitelný tlak. Takže prostě ty děti byly, protože v podstatě celkově ta čínská rodina funguje velice zvláštně. Každá čínská rodina chce mít syna. Je to v podstatě takového něco, je to strašně důležitý pro tu rodinu, mít prostě syna. A ten syn vlastně musí se postarat o své starší rodiče, protože tam to funguje tak, že vlastně o syna se stará babička s dědou a vlastně jeho rodiče v podstatě pracují. A ty generace se takhle pořád mění a bydlí všichni spolu a na něho je vyvíjen teda určitý tlak. Ale čínské děti to mají neuvěřitelně úžasné do toho, než jdou na základní školu. Oni mají neuvěřitelnou péči, prostě oni jsou jakoby bohové malí, jo? Oni jsou, až bych řekl, rozmazlení, prostě oni mají všechno. Ale pak přijde škola a prostě musí se učit od rána do večera. Pokud nejsou nejlepší, tak nemůžu jít na dobrou střední školu a to už je konec. Jakmile nejdu na dobrou střední školu, už v životě se dostanu na dobrou výšku a jakoby v tom životě pro ty rodiče neuvěřitelně zklamání a oni se jakoby málo kdy se stane, že se dostanou prostě, že se nějak vypracují. Prostě pro ně to skončilo. Budou třeba někde, budou prostě mít takovej jakoby běžnej příjem, no. Takže tam je ten tlak, tam je ten zlom. To vlastně zní jakoby ta Čína,
nějak jak je postavená, prostě tlačila trošku na ty rodiče, aby ty děti vedly k tomu, aby byly nejlepší, a ti rodiče to právě dělají pro tu Čínu, protože ta právě potřebuje ty nejlepší. Přijím, je to takový koloběh, který se tam vlastně točí a jako nevím, asi to nějak efektivně funguje, ale pokud fakt nejseš v té hranici, jako nad tou hranicí, kdy seš nejlepší, máš ten v uvozovkách běžný příjem, tak jako pokud ten člověk pak žije teda v tom, že zklamal rodiče, a ti rodiče, jako teda ti, kteří tlačí na to dítě, tak ti sami jsou jako už nějaký nejlepší, nebo to chcou vždycky jenom pro ty svoje děti? Víš co, já mám strašně dobrý příklad a to byla to moje šéfka, které jsem zmiňoval, že vlastně studovala zahraničí a její dcera, ona tam měla dceru a syna a dcera měla asi v té době 12, když jsem tam byl a prostě ona byla z toho nešťastná, protože ona byla v té době, kdy se rozhodovala nějakým způsobem, že za pár let vlastně půjde na střední. Ale to mají ještě trochu nějak jinak, mají něco mezi střední a základní školou, ještě nějaký takový přechod. A ona jí prostě doma brečela, ta dcera. A ta šéfka byla z toho jako nešťastná. A ona říkala, já nevím, co mám dělat, protože já potřebuji, aby byla nejlepší, aby byla dobrá. Ona vlastně, ta její dcera od rána, ona vstávala v 6 a přicházela domů asi v 9 večer. Protože měla školu třeba od 7 do 6 a pak měla kurzy na matiku, na různý další předměty, na angličtinu a tak dále. A já jsem ji pak dokonce i učil anglicky. A vlastně ona říkala, já jsem z toho jakoby nešťastná, protože já vím, že ona musí takhle makat, aby se dostala na tu dobrou střední, ale zároveň mě to trápí, protože prostě mi doma brečí a já nevím, jako, nevím co si mám dělat. No. Takže v ní byl ten vnitřní zlom, ten souboj. A já si myslím, že byla jedna z mála, protože ona zažila to, nebo ona viděla, jak to funguje v zahraničí, že ty děti jako to nemají takto těžký. Ale zároveň viděla, že pokud by upolevila, tak se prostě nedostane dál. No. No a co tak tyhle děti potom jako dělají tu svoji budoucí práci, jako právě třeba v tom obchodě mezinárodním, nebo co je tam taková prestižní práce? V podstatě ano. To bylo strašně zajímavé, protože tam se neuvěřitelně řešilo z jaké zemi kdo je, z těch zahraničních studentů. A vlastně tím, že jsem byl z Česka, tak automaticky křišťála pivo prostě, to bylo jako první věc. A my jsme měli takový zajímavý projekt, jo. Prostě my jsme dostali, nebo já jsem dostal dvě číňanky, dvě holky, který... Takhle, a ještě zajímavý říct vlastně, že na té univerzitě byli většinou už ta lidi, mi přišlo, který měli za sebou nějaký jako business background, že třeba někdo v rodině byl už z té vrstvy ne jakoby dělníku, ale z těch, co měli asi nějaké firmy, protože tam se furt řešil business. Vlastně zajímavý je, že čínské univerzity je propojení mezi businessem a žákama. To je trochu jiný než v Česku, že tam jsou hodně přednášky, jezdí tam podnikatelé, vybírají si zajímavý studenty a prostě, takže je to neuvěřitelně propojený. A já jsem dostal dvě holky a měli jsme spolu udělat nějaký business plán. A dostal jsem jenom kvůli tomu, že prostě jsem ze zahraničí, takže že by udělali nějaký business s Českem. Říkám, no, děvčata, jako to není úplně tak jednoduchý, protože už určitý jako business funguje mezi Českem a Čínou a prostě, a já jakoby nepocházím z žádný rodiny, jako my nevyrábíme nic nebo tak. A oni, ne, to nevadí, můj strýc vyrábí brýle. A říkám, jako že bychom prodávali jako sluneční brýle do Česka. A jim, no, prostě to by bylo super. Říkám, ale... Jakože jako za prvé v Česku my máme léto, jakože my máme 4 roční období, takže to bych viděl trošku jako problém, ale dobrý. A co vyrábí za brýle? No, on vyrábí ale jenom ty nožičky. Jakože nevyrábí celý brýle. A říkám, takže jak to uděláme? On vyrábí nožičky, takže bychom potřebovali najít ještě další třeba 2-3 firmy, které vyrábí zbytek těch brýlí. A pak bychom to kompletovali a posílali do Česka. Říkám, to prostě to nedává smysl. A to je to, když ta Čína, jakoby ty firmy většinou, a to je strašně zajímavé, v Číně nevyrábí třeba už jakoby ten aspoň kompletní produkt, oni prostě vyrábí ty součástky. Jakože tam máš takováhle dělba práce, a to já nevím, jak si to mám představit, jako na ty nožičky, jako jestli je obrovská továrna, jako taková ta made in China, fakt ta made in China továrna. Ono mi to ukazovalo, to bylo obrovský. Uh-huh. A pak samozřejmě business plán nebyl, no, já jako říkám, to prostě, to nejde prostě. Ale a oni pak z toho byli samozřejmě smutný, protože oni pak samozřejmě potřebovali, to byl součást toho předmětu a na ně byl velký tlak, takže já jsem pak aspoň sepsal nějaký, já jsme to dali dohromady, jakoby, jak bychom to udělali, že bychom ty nožičky zkompletovali v Číně a poslali celý brýle do Česka, no, ale jako, to prostě,
šílený, no. No ty firmy, to tam vlastně funguje ten čínský kapitalismus, jak teda, do jaký míry jsou tam svobodný ty firmy nebo ovlivněný právě tím státem? To je neuvěřitelný, mně to přišlo úplně fascinující, jak mně přijde, že Čína si strašně chytře vzala to nejlepší z kapitalismu a z volného trhu a zakomponovala, obalila to tím komunismem. A jako těžko, já nejsem expert, abych hodnotil, jak dobře to funguje, ale myslím si, že to je hodně, hodně efektivní z toho pohledu, že ty firmy jsou kontrolované státem, ale mají taky tu podporu státu. Takže v podstatě, já ti tam mám takový příklad. Já jsem třeba po roce dojel do Česka a jel jsem přes D1 a skákal jsem úplně stejně, jak když jsem odjížděl, ale na tom místě, kde jsem bydlel, tak oni za rok dokázali třeba postavit prostě jednu celou stanici metra a s celým podzemím a ze vším. Normálně tam to město rostlo před očima. A to prostě bylo úplně fascinující. A pak ty firmy jako takový, co jsme měli přednášky vlastně od těch podnikatelů, co přicházeli do školy, a já jsem byl, tomu se pak dostaneme, ale jako zahraniční, nebo člověk z zahraničí má ještě určité postavení a oni to hodně využívají, takže já jsem vlastně byl zvaný na obrovský fóra ekonomický, kde jsem prostě jenom musel být tam, a aby se mě vyfotili, že tam jsem, my jsme měli takový speciální stůl připravený, to byly váze s grafiátama a vlastně jako foreigner students bylo napsaný, takže tam jsme prostě seděli, jenom abych tam byl, zase to zvyšoval kredit té celé akci. A tam prostě to fungovalo v podstatě tak, že totiž v Číně máš určitý oblast, myslím, že v Šangaji je takový hub, kde vlastně můžou i zahraniční firmy přijít a nějakým způsobem jakoby volně operovat, volně podnikat, a to přináší obrovské zisky Číně. Jako volně podnikat, to je hodně v uvozovkách, jo? Já přesně vím, jak to funguje, ale a Číny vlastně od nich potom pokukují ty technologie, které používají. To je asi známý. A potom ty čínské firmy toho využívají a vlastně snaží se potom nějakým způsobem vymyslet, jak vyprodukovat ty různé věci. Proto asi ta dělba těch produktů, aby to bylo co nejvíc efektivní. A pak ta čínská vláda toto kompletuje a vlastně posílá do světa. Tak ono podle nějaký ekonomické teorie to jako smysl dává. Tohle zaujalo mě ty domy, jak jsi říkal, že tam rostou před očima. Já jsem právě četl, že tam vzniká tolik jako novostaveb, že se tam vlastně nemá i kdo stěhovat. Jako takový ty ghost towns. Nevím, jestli jsi tam viděl nějaký takovýhle ghost towns. Viděl, no. Ještě určitě strašně vtipný říct, že prostě v Číně oni jako milují historii, ale asi tak, aspoň v té oblasti, kde jsem byl, tak prostě tak polovina památek byly jako oni prostě byl tam třeba nějaký chrám a oni ho zhodili a vlastně postavili ho nový jako repliku. Takže tam je strašně obrovské množství památek, které jsou prostě repliky. A jako z začátku jsem si toho jakoby nevšiml, ale a to jsou třeba i kulisy dokonce jenom. Takže ty třeba procházíš jakoby historickou takovou čínskou ulicí, vidíš ty domy a vlastně pak jakoby zajdeš za roh a vidíš, to jsou kulisy, strašně zvláštní. Bo já jsem byl třeba ve fejkové Paříži, prostě šílený. A s tím stavěním oni jsou doopravdy, ani jako IT stroje, mně přišlo, že Čína, aspoň ta provincie, kde jsem byla tak o 50 let dopředu než třeba Česká republika. Opravdu to bylo neuvěřitelné, rychlovlaky, prostě všechno zautomatizované, elektrické auta, tam se nepoužívají vůbec peníze, já jsem prostě asi 30 roku nepoužil vlastně vůbec žádnou jakoby měnu, všechno bylo přes telefon. Fakt všechno se stavilo, vlastně to stavili v podstatě roboti, jakoby lidi už jenom dělali takový ty jakoby práce okolo, zametání a tak dále. To metro se stavilo úplně automaticky, mi přišlo, tohle bylo úplně někde jinde. No. Za to Čínu neuvěřitelně obdivuju tím, jak se dokázala vlastně postavit jakoby na nohy potom, co se jim všem stalo. Falešnou Paříž jsem taky viděl, no. To bylo, já jsem říkal, ta Eiffelovka, prostě bulváry tam a zatím ty čínský paneláky. To bylo zajímavé. A vraťme se ještě k té tvojí práci teda. Když jsi teda říkal, že jsi tu práci nevzal hned, potom jsi vzal, tak jaká byla ta tvoje integrace do té práce ještě i s těma studentskýma vízama? No, tak poprvé, jak jsem řekl, já jsem se
já jsem se toho strašně bál, já jsem vůbec nevěděl, jak pracovat s dětmi a procházel jsem měl jsem nějaké pohovory do různých jakoby těch education centers nebo těchto škol a zajímavý je, pak jsem dostal a tam jsem se tak očukával, vlastně jsem zjišťoval, jaké to je, protože tento čínský vzdělávací systém je úplně jiný jak český, jak třeba ty školky, a já se k tomu hnedka dostanu. A potom jsem dostal takovou zajímavou brigádu, kde jsem chodil po McDonaldech a prostě učil jsem děti vařit, jakoby. Takže já jsem byl v McDonaldu, tam přišlo třeba 20 rodin, obrovský stres pro mě, 20 prostě čínských rodin s dětmi, sedli si, bylo to celý jakoby zarezervovaný pro nás a ti lidi v McDonaldu nám vlastně udělali třeba Big Mac, ale oni ho rozložili na ty části, takže na tu housku, na to maso, prostě na ten dressing a tak. A já jsem vlastně s těma dětma v podstatě dával ten hamburger dohromady a učil jsem je ty slova. Jakože třeba to je maso, tohle je ketchup a tak. A jakoby toto jsem měl jako brigádu, což mi přišlo jakoby neuvěřitelný, že pro děti vlastně děláme, že jakoby učíme vařit v McDonaldu, ale tak pro ně to bylo takové jako něco takového zajímavého, protože já jsem byl, jsem byl učitel z Ameriky. Oni vlastně vzali moje příjmení, přidali tam akorát jedno L, takže jsem byl teacher Billy z Idaho. A takže jako pro ně byl super koncept, že já jsem Američan a vlastně budu je učit vařit na národní jídlo Big Mac v McDonaldu. Takže toto byla moje brigáda, ale jakoby já jsem se s tím úplně nestotožňoval, mi to přišlo docela smutný. A potom jsem, a to bylo úplně asi, to bylo úplně nejvíc šílené, když jsem se dostal dva dny, další brigáda byla ta, že jsem pracoval ve státní škole, což byl ta hodně velký risk, ale vlastně oni mi řekli, ale v pohodě, máš tady brigádku, budeš tady učit pár dětí, prostě anglicky 40 minut, budeš mít dvě vyučovací hodiny a půjdeš domů, říkám, jo, tak to zní dobře. Ty, to bylo neuvěřitelné, oni tam přivezli a oni mě k tomu jakoby nic neřekli, že jenom tohle. A když já přijdu na ten dvůr, to byla obrovská škola a tam bylo třeba, bylo úplně stovky tisíc dětí. A já jsem tam přišel, oni všichni za mnou začali běžet a začali na mě skákat a hladit mě a žádná vlasy a všechno. Tak já jsem jenom chytl to úplně neuvěřitelný strach, říkám, já tam nemůžu do té třídy jít. A jak já jsem šel, to byl nějaký film, já jsem šel po těch schodech a jak ty všechny děti, jak mě viděli, že jsem jakoby prostě cizinec, tak začali lítat prostě z těch řvát na mě, fotit si mě, všechno, co je řvát Lao Wai znamená hanlivě vlastně cizinec. Ale jako oni to nemyslí špatně, to je jen taková jako hantýrka v podstatě si myslím, nebo ty děti aspoň. A teďka najednou jsem přišel do třídy, kde prostě bylo 40 dětí. Byla tam vlastně se mnou učitelka, která měla takovou jakoby rákosku nebo něco takového a prostě furt mlátila do stolu, protože oni strašně řvali, byli ze mě jakoby úplně uvytržení. A potom to, já jsem měl tyhle dvě 40-minutové hodiny a říkám, no tak to ne, to bylo to jako neuvěřitelně náročný. Ale naučil jsem se tam trochu, že opravdu můžu řvát na děti, nebo jakože je to potřeba, a abych je trochu jakoby dal dohromady, aby se začali chovat, protože oni byli z toho strašně vydivočení. A potom se stalo to, že jsem konečně měl pořádnou práci, jakoby natrvalý úvazek a nastoupil jsem do vlastně toho Education Center a začal jsem, a už jsem trochu viděl, jak s dětma pracovat a tam pochází ty příběhy, kde jsem poznal tu šéfku a tak dále. Takže tam už to mělo nějaký řád, prostě pracoval jsem vlastně od středy do neděle, pondělí, úterý bylo volno. A tam jsem se od kolegů naučil vlastně, jak to celé funguje, ten proces a jak se k dětem chovat a pak prostě, bylo to jako nejnáročnější práce, kterou jsem v životě dělal, ale bylo to jako úžasné, no. No, když říkal, že na tebe ty děti volali tak handlivě ten cizinec, nevím, jak to bylo, Lao Wai, tak to bylo proč, jako oni měli už, jako byli naprogramovaní nějak, že věděli, že jsi v uvozovkách ten Američan, tak to by tebe vzlíželi nějak jinak? No, toto je docela zajímavá otázka, protože Meiguo znamená Amerika. A Meiguo Ren je vlastně Američan. Mei znamená krásný. Takže pro ně totiž v podstatě, proč si oni třeba bělí pokožku, proč oni vlastně sledují jakoby západní trendy, proč si tak chtějí v podstatě podobat, bych to nazval, vlastně v podstatě pro ně Američanům, je to pro ně je to jakoby symbol krásy, symbol prostě vlastně nějakého úspěchu a tak dále.
A vlastně dá se v podstatě říct, Uajguren je vlastně jakoby běloch, nebo jako cizinec. Lao Wai je takové, je to v podstatě hanlivé, ale je to taková jako hantýrka. Já si myslím, že prostě, že najednou to pro ně bylo, tak to vlastně najednou řekli. Když se tohle mi stávalo a když jsem jako věděl, že to bylo v podstatě cílené, třeba od nějakých jakoby starších Číňanů, tak jsem jim začal říkat Džungoren, což vlastně znamená jako Číňan. A oni se uvědomili, aha, on umí čínsky, aha, já jsem vlastně řekl něco špatně. Oni totiž jsou, Číňani jsou neuvěřitelně upřímní, ale neuvěřitelně. Prostě oni vůbec jako ten sociální kontakt je tam trochu jako funguje jinak a oni prostě občas to řeknou, oni ani na tím nepřemýšlí prostě. Že učit děti to bylo, oni to nechtěli jako říct jako ve špatném, ale prostě najednou začali řvát a teďka jako šílený, no. To bylo celá divočina. Jo, jasně, viděli bělocha, měli s ním spojený nějaký výraz, tak prostě řekneme ti to natvrdo, no. No a v té stálí, tam jste vydržel až do konce tvýho pobytu? Přesně tak. A hlavně strašně zajímavý, takže v podstatě důležitý říct, je tam já jsem žil ve městě Hangzhou. Hangzhou má 10 milionů obyvatel, což v podstatě braný jako takový střední město v Číně. A bylo tam neuvěřitelná competition mezi... Konkurence, promiň. Mezi těma vlastně ostatníma školama. A protože jich tam bylo strašně moc. Takže čím my jsme byli zajímaví, bylo to, že ta naše škola byla americká škola. Což znamenalo, že jsme měli americký učitele. A tím pádem a pro ně... americká angličtina je ta správná angličtina, je ta pěkná. Takže proto si tam vlastně oni zapisovali svoje žáky, nebo jakoby svoje děti. A my jsme si ty děti museli udržovat, takže my jsme jim dávali jakoby speciální péči. Já pak určitě načnu, jakým způsobem ta výuka třeba pro mě, jakým způsobem ta výuka vlastně fungovala a jak jsem se k těm dětem choval. Ale zajímavé bylo to, že přijdu do té školky, oni teda... Hele, musí být Američan, jo, tak dobrý. Sice můj jako slav přízvuk si myslím, prostě v životě mi nikdo neřekl, že jsem Američan, ale tam jsem se teda snažil, oni, jo, přízvuk máš dobrý, super. A říkám, ostatní učitelé jsou Američani, no, jakoby uvidíš, no. Říkám, já přijdu do toho našeho kabinetu, bych to nazval, a jaká slyším jenom ruštinu, prostě ne. Jo. Čau, s kama jste, ta a jedna holka byla Bělorusko, druhá Rusko, třetí Ukrajina, potom tyto tři holky se pak totálně pohádaly, ale to nevadí. A potom jeden borec byl z Jihoafrické republiky a další borec byl z Uzbekistánu a jedna holka byla ta Kanaďanka. A říkám, super, takže vlastně jsme americká školka, nebo škola a máme tady vlastně všechny z Evropy a okolo Ruska a máme tady vlastně jednu Kanaďanku. Já jsem pak ty lidi nějakým způsobem spojil, protože se tak mezi sebou jakoby nebavili. Já jsem takový spojovatel trochu občas lidí. A po dvou týdnech, co jsem tam byl, tak ta Kanaďanka, jak byla opilá, tak nám všem řekla, že vlastně pochází z Ruska taky. Že tam nebyl nikdo rodilej mluvčí. Nikdo prostě. Ale přece o takovým Uzbekovi si nemohli myslet, že to Američan, ne přece. No. Uzbek je pro boha Aziat. No, nejvystipný bylo, že ty lidi se si stěžovali, že vypadá jak Číňan, nebo jako, že vypadá jak asijský. Tak oni mě vymysleli, že je Mexičan. A přitom Mexiku se anglicky jak mi nemluví, že je Mexičan a on si, a jak se ty rodiče začali ptát, kam je, tak on si vymyslel nějaký Nuevo Laredo, nebo co, nějaký si město úplně se vymyslel, prostě ani neexistovalo, že se tam je. No, jako stávaly se tam pak samozřejmě docela vtipné věci, protože, jak jsem říkal, že ta škola nebyla jakoby úplně levná, byla to vlastně soukromá škola, takže tam byla taková ta střední vrstva Číňanů, bohatších Číňanů, a ti lidi samozřejmě obchodovali prostě se světem, jo. A já jsem měl ve třídě prostě rodiče, kteří třeba obchodovali s Amerikou, jezdili tam prostě každý rok a tak dále. A ta jedna holka vlastně, co byla z Ruska, tam měla hodně takový jako ruský přízvuk, tak oni říkali, jo, my jsme byli na Floridě a s kama seš? Ona, jo, já jsem taky z Floridy. Oni, jo, a byla s náma tam a to, a vůbec nevěděla. A oni pak, ty máš takový zvláštní přízvuk, takže jako prostě občas to bylo docela drsný. Museli jsme si všichni strašně moc dávat pozor na vyslovování těch slov. A to by vás jako někdo prásknul, to myslíš? No totiž tohle, a jako by ten asi největší stres z té práce byl takovej, že prostě fungovalo to tak. Já jsem měl vlastně, když jsem měl menší děti, takže ve věku od nějakých těch 3 do třeba 6-7 let, tak se mnou vždycky byla čínská asistentka. Takže já jsem byl ve třídě, kde bylo 10 dětí, moje čínská asistentka, v té třídě byly kamery,
bylo několik kamer a vlastně rodiče mě sledovali dole v lobby, jak je učím. Na těch kamerách mě ještě sledovala ředitelka a celý tým. A to bylo každý den, každá hodina. Takže v podstatě tam se jednalo o to, já jsem musel být jako každou vteřinu naprosto profesionální. A než jsem se tohle naučil, tak já jsem vlastně strávil strašně moc času doma, jsem sledoval videa na YouTubeku prostě, jak se učí, jak učí různí lidi ve světě, jak se má učit v Číně, prostě četl jsem strašně moc článků. Dopravy jsem se jakoby musel vypracovat a jakoby psychologii dětí a tak dále, jak s nimi zacházet. A strašně vtipný je, že já jsem byl úplně ta bez zkušenosti, protože ostatní ti učitelé vlastně všichni v těch svých zemích vlastně učili. A do Číny se dostavili v podstatě třeba s business vízama, nebo vlastně nastudovali, měli nějaké zkušenosti. Já jsem byl úplně Benjamin, já jsem měl strach z těch dětí, prostě bylo to šílený. A nakonec to dopadlo tak, já to vůbec nechápu, jak se to stalo, že jsem vyhrál první cenu za nejlepší učitele, což vlastně hlasovali rodiče a děti. Moje žačka vyhrála vlastně kolo v angličtině, takový jako přednes, ona měla 6 let, byla úplně neuvěřitelná, jmenala se Alisa. Tak vlastně vyhrála to čínský, nebo jakoby Call of Zhejiang Province v Hangzhou a vlastně dostala se do Pekingu na hlavní soutěž jakoby v angličtině, v podstatě v přednesu, bylo tam několik soutěží. A prostě pak mě ty děti měly neuvěřitelně rády a bylo to neuvěřitelné. Já jsem pak byl takovej jejich jakoby táta prostě, jo. Já jsem jim dával známky, oni mi nosili sladkosti, rodiče mi měli strašně, strašně rádi. Bylo to strašně pěkný, bylo to jako fakt náročná práce, jak fyzicky, tak psychicky, ale prostě pak jsem viděl ty pokroky. Naučili se to opravdu prostě hodně anglicky a prostě byly takový mají děti, no. To strašně pěkný. A dostával jsi třeba od ty ředitelky nějakou zpětnou vazbu na to tvoje profesionální vystupování? Jo, my jsme měli, já jsem se cítil fakt jako blbý v začátku, já jsem byl takovej prostě... Děti mi brečeli, víš, já jsem nevěděl, jak se k ním chovat a nevěděl jsem vlastně, jak to udělat zábavným pro ně. Ono hlavně strašně důležité je říct, že děti, když ucítí nějakou slabost, tak ti to je strašně moc najevo. Takže pokud se ten den necítíš třeba dobře a nejsi třeba tak sebevědomý, tak oni ti to dají totálně sežrat. Prostě začnou brečet, začnou zlobit a ty vlastně tím, že tě sledují na těch kamerách, já věřím tomu, že třeba v českých školkách můžeš zařvat, nebo můžeš je, ať jdou do rohu, je poslat, nebo něco, ale tam to prostě nešlo. Já jsem prostě, to zase nesmělo stát. Takže já jsem je musel jakoby zaujmout neuvěřitelně tak, udělat jim to tak dynamický tu hodinu a tak zajímavý, aby prostě mě následovali, aby se mnou tancovali, aby se mnou zpívali, aby se se mnou učili, aby odcházeli doopravdy spokojení. Protože kdyby byli nešťastní, což se taky stávalo na té škole, tak oni okamžitě třeba 300 metrů od nás byla další škola. Takže oni krásně mohli odejít ke konkurenci. Takže já jsem měl, ano, abych to pověděl, měl jsem hodně tréninku, oni mě sledovali na těch kamerách, takže to prvního třeba pár měsíců to bylo takový hodně náročný. A pak už jsem se do toho dostal a už i ty děti se mě zvykly a už to bylo super, no. A platili tě tam na místní poměry dobře? Platili mě úplně výborně, a i na český poměry. Já to určitě, myslím si, že to není žádný tajemství. Dostával jsem nějakých 14 000 juenů, což je prostě nějakých 44 000 českých korun. A v podstatě, a za jídlo jsem utratil maximálně, já nevím, třeba 1500 juenů, takže třeba, a to jsme si, jakoby, to už jsme třeba jedli jako dobrý věci, nebo snažili se ochutnávat různý kuchyně a tak dále, takže já jsem si tam prostě, s tam přivezl i hodně peněz, žil jsem si tam fakt, jakoby dobře, mohl jsem cestovat, pak jsem vlastně mamku vzal ještě do Thajska na dovolenou, super úplně, to bylo perfektní, jako. Když jsme se teda bavili o těch penězích, tak abych se tě zeptal na tvůj osobní život, teda mimo práci, říkal, že jste teda cestoval, jak jinak jsi tam trávil ten volný čas? No, to bylo tak vlastně to bylo takový vtipný kruh začarovaný, protože první dva měsíce jsem měl ta hodně času, ještě jsme měli to induction ve škole, takže se tak neučilo, takže jsem cestoval a docházely mi peníze. Pak jsem začal pracovat a neměl jsem vlastně čas, ale měl jsem peníze, takže já už jsem vlastně v Číně není, tam se nejde vzít volno, Číňani prostě nemají vlastně dny volna, to tam neexistuje, tam mají všichni stejně volno, což je čínský nový rok, pak tam je Dragon Boat Festival, což jsou ty dračí lodě, takový docela pěkná slavnost, a pak je tam Moon Festival, si myslím, to je týden někdy
někdy v říjnu nebo v listopadu. Takže já jsem musel pracovat prostě full time, měl jsem vždycky 2 dny volna a najednou se mi jakoby ty peníze hromadily, když to tak blbě řeknu. A vlastně jsem nemohl nikam pořádně vyjet, takže já jsem si pak začal dělat takový krátkodobý výlety, jakoby víkendový v podstatě, co bylo pro mě pondělí, úterý. Problém byl ten, že všichni moji vlastně kamarádi, spolužáci a tak dále chodili buď do školy, anebo měli vlastně víkend o víkendu. Takže já jsem většinou byl sám. Ještě to musím říct, že jsem trochu šíleně přijel do Číny, já teď mám strašně rád rybaření a hiking a tak, takže já jsem vlastně měl jeden kufr, kde jsem měl nějaké oblečení a pak jsem měl krosnu a do Číny jsem si vzal spacák, stan, pohorky, rybářský prut, rybářské věci, prostě karimatku, všechno, vařič dokonce. Takže já jsem pak dělal takový jako ostrý výlety prostě do divočiny v Zhejiang province a Anhui province, kde jsou vlastně i 2 posvátné hory, který jsem navštívil a zažil jsem v podstatě, jako navštívil jsem doopravdy krásné místa, ale ta příroda tam je, a to asi víš, prostě taková skrocená hodně, no, je to... Znečištěná. V podstatě ano, je to tak a hodně jsem se tam trápil se smogem, přímo v tom městě, to bylo teda docela ostrý, hlavně vlastně, když byla změna teplot a začal, tam aj, dokonce sněžilo, měli jsme tam i sníh a bylo takové to sychravo a propojilo se to se smogem, tak to bylo docela tvrdý. No. Fakt se ještě dýchalo. A o tom cestování, vlastně tou Čínou, říká se, že Čínu je třeba brát spíš jako Evropu, než jako jeden stát, že právě ty provincie se tam liší. Tak jaká je tam ta diverzita té Číny napříč? Třeba strašně zvláštní pro mě bylo už jenom to, že v tom Hangzhou, v městě, které má 10 milionů obyvatel, bylo 24 dialektů. Takže nám se třeba stávalo, já jsem se pak zhruba po nějakých 3 Tak zhruba po půl roce už jsem se naučil tak čínsky, že jsem byl schopný se zeptat na cestu, objednat si jídlo, zavolat si taxíka, prostě takový, jakoby doopravdy jsem se snažil, abych prostě byl schopný nějakým způsobem žít a zařadit se trochu do té společnosti. Strašně mi to pomohlo. A taky to mě vlastně uvolnilo tu možnost cestovat sám vlastně, bez někoho, kdo umí čínsky. No ale vlastně nastal ten problém, protože já jsem se naučil tu mandarinštinu, v podstatě takovou tu pekingskou angličtinu, čínštinu ve škole a pak takový ten dialekt trošku v tom centru toho Hangzhou a pak jsem prostě jel třeba 400 km za město a najednou jsem jim prostě vůbec nerozuměl. Jako výborný bylo, že všichni používali mobil, takže jsme používali takový překladače, že jsem vlastně já mluvil anglicky, ono to domluvilo čínsky, přeložilo čínsky a naopak, a takhle jsme se domlouvali. Neuvěřitelný, ty provincie aj z pohledu jídla, z kultury, úplně jiný. Fakt. A jak oni se tam můžou dorozumět teda navzájem, ti Číňani? Jakože oni prostě jako si nerozumí, jako kilometr sem, kilometr tam. Fakt, normálně, to pro mě to bylo naprosto neuvěřitelný. Oni prostě tam se stávalo, že si normálně nerozuměli mezi sebou. Prostě nerozuměli si mezi sebou, museli si všechno třeba říkat 5krát dokola, museli se ujišťovat o věcech. Prostě neuvěřitelný. Fakt. A dokonce se stává to, že jak jsou třeba takové ty čínské zprávy, tak vlastně tam se mluví takovou jakoby pekingskou nebo takovou jako správnou mandarinštinou, ta, která se učí ve školách. A dokonce vím, že v některých provinciích, tak oni mají titulky a nějakým způsobem si to jakoby překládají. Jo, takhle. Jo, takže je to fakt, jako Číňani mezi sebou se nebyli schopni domluvit a pak pro mě bylo šílený se s nima domluvit. A to je ta státní televize, jak jsi o ní mluvil, teda ta pekingská, co vysílá. Já jsem totiž četl, že ta se prý vysílá nějak každý den v 7. Nebo že, prostě, jako, že musíš prostě se dívat na ty zprávy, že prostě nemáš možnost, než na nic jiného se dívat, tak nevím, jestli to je tohle, jestli ty jsi to tam vlastně vypozoroval. Mě to spíš vede k tomu takovým obecnému tématu toho čínského internetu, čínských sociálních sítí. Vím, že tam není teda Facebook, že tam je WeChat, jestli se tak jmenuje, a Baidu, ještě jedna síť, pokud si to dobře pamatuju. Jak tohle funguje? Mohl ty se jako cizinec přidat na tyhle ty sítě, používat je, aby ses tam nějak spojil s ostatníma? Moc dobrá otázka. V podstatě já jsem dokonce musel WeChat a ještě bych to nazval, jsou 2 takové platformy, WeChat a Alipay. WeChat v podstatě funguje, je to něco jako Facebook a nějaká internetová peněženka dohromady. A
já jsem musel mít čínské číslo, takže čínskou SIM kartu a nahrát tam svůj pas. Na základě toho jsem dostal v podstatě jakoby výčet účet a najednou se mi tam začali přidávat lidi, fungovalo to vlastně jako taková sociální platforma. Zároveň to funguje jako platební systém, protože jak jsem říkal, tak vlastně v té provincii byly v podstatě všude bezkontaktní platby, ale úplně všude. Takže já jsem všechno platil výčetem a výborný je, což si myslím, že jsou o hodně dál než třeba my, tady v České republice, že ty můžeš vlastně posílat někomu peníze úplně jako real time. Ty vlastně pošleš někomu třeba 1000 jenů, třeba 5000 korun a on to za vteřinu hnedka má. Takže my jsme si takhle furt proposílali prostě peníze a všude jsme tím platili. K tomu je napojený vlastně Alipay, Alibaba, Aligroup. To je v podstatě, jak jsem řekl, Amazon, vlastně takovej čínský Jack Ma, člověk, který nějakým způsobem tam figuruje, jeden z nejbohatších Číňan, a to, tam už funguje kreditový systém, tam vlastně přesto se platí, přesto se odvádí daně, přesto se platí, já nevím, nějaký sociální, zdravotní, jestli jako nějaký způsob oni mají v omezené míře. Je to vlastně takový nástroj, kdy oni kontrolují tvé finance. Zajímavý, jak jsem třeba mluvil o tom profesorovi Yui, ten, co měl ty prezentace v čínštině, tak nám říkal, že on vlastně obchoduje s akciema a říkal, že teďka neví, jak to udělá, protože přes Alipay mu to musí projít, ale oni by viděli, že vlastně začal obchodovat s akciema a on by to nemohl, a už by po něm šel finančák. Takže řešil, jakým způsobem to obejde ten systém. Protože vlastně Číňani v tomto směru jsou, v podstatě, pokud neplatí jakoby cash nikde, což je hodně omezený, tak jsou naprosto kontrolovaní. A ten Alibaba, ten tam má takovýhle monopol, jo? V té Číně jako skoro na všechno, co se týče techniky. Jo. Prostě neuvěřitelný. Dokonce v té Zhejiang province, vlastně v tom Hangzhou, tak tam bylo se mi zdá přes 2 miliony kamer a tam už byly ty pokročilé systémy, takže jako artificial intelligence a všechny tyhle věci, kdy oni dokázali už nejenom podle obličeje a i podle biometrie, si myslím, jak člověk jakým způsobem chodí, tak rozpoznávat v podstatě nepřítele nebo jakoby vlastně jako alokovat lidi asi, který třeba utíkají, mm-hmm. nebo chtějí nějakým způsobem získat, dostat, zavřít. Takže tam doopravdy, a třeba jsem byl v nemocnici, kde prostě jezdili roboti a radili jakoby kam jít, do jakého třeba do jakého departmentu vlastně, nebo prostě jako z technologického pohledu neuvěřitelný ta Čína. 5G sítě všude, všechno super rychlé. Úplně nikde jinde. Mě to vede vlastně k tomu social rankingu, který v Číně někdy 2014 začal vznikat, ale nevím teda, jestli už byl v době, kdy jsi tam byl uvedený do toho provozu úplně, protože taky jsem četl, že by měl být až letos, 2021 uvedený full time. Tak jak to bylo, když jsi tam byl ty? Já už jsem to v podstatě měl. Já už jsem to měl normálně v tom Alipay zabudovaný, takže já jsem měl svůj rank nějakých. No to už funguje tak, že záleží, jaký si kupuješ zboží. Když si kupuješ cigarety a alkohol, tak máš, jakoby nazval bych to, minusový body. Když si kupuješ zdravé potraviny, tak máš víc a víc bodů. Potom, když si kupuješ jízdenky někam, tak za to dostáváš body. A vlastně podle toho, jaký máš ten rank, tak ne pro mě, protože já jsem cizinec, na mě se to nestahuje, ale pro Číňany. A potom znamená třeba, jestli můžu letět tam, jestli můžu jít do zahraničí, jestli si ovlivní to dokonce, jakou dostanou mortgage, hypotéku, sorry, jaký dostanou procento hypotéky a jak třeba pro ně bude drahý vlastně sociální nějaký pojištění a tak dále. Takže je to, už v té době to bylo v provozu, ale já jsem nedokázal získat od Číňanů informace, jakoby oni nevěděli, co to je. Ono totiž, oni nevěděli, jakým způsobem to funguje. Mně to tak přišlo, protože to byl takovej mravenec a tam vlastně byly body u toho mravence. A oni mi to začali vysvětlovat a že to je super, že pak třeba, když uděláš to a to, tak můžeš získat víc bodů a máš nějaký slevy a tak. Říkám, no jo, ale jako je to napojený na tohle všechno. Jo, já jsem třeba měl lepší hypotéku, protože jsem udělal tohle a tohle. Takže já si myslím, že v té době ještě to nebylo, ještě nevěděli, co za tím doopravdy je. Takže on je to takovej zvrácený motivační systém, jak toho Číňana prostě dovíst k nějaký jako
nejlepší verzi je sebe sama. Zároveň mi to přijde vlastně, že ta Čína si hraje na takový rodiče, která si ty svoje číňánky tak vychovává, aby měli ten nejlepší rank a za to mají právě tyhle ty odměny. To je... To je to zajímavý, no. To je hodně jako zvláštní. A ty jsi říkal, že se to týká i toho, kam oni můžou potom vycestovat. Mm-hmm. Jakože třeba člověk prostě co kouří a pije, tak by nemohl letět někam, než kdo jí zdravě třeba. Já si myslím, to si nemyslím, ale to spíš bude ovlivňovat, kolik budu platit za to zdravotní pojištění, zrovna tohle, ale já jsem třeba měl takovou zajímavou zkušenost. Já jsem spal u jedné Číňanky. Vlastně šlo to, že ona se strašně chtěla dostat do Francie. A byl to prostě její sen, chtěla jít do Paříže a tak dále. No a problém byl ten, že ona neměla úplně dobrý ten ranking. Ona prostě, a já úplně nevím, jestli oni mají víc druhu toho počítání. Jo? Já si myslím, že má, tam je ještě nějaký takový sociální status, bych to nazval. Protože, aby se mohla dostat do Francie, tak ona musela zaplatit něco jako, myslím si, to bylo 50 tisíc juenů, něco jako takový depozit, který se nechal na určitém úřadě. A její rodiče byli nějakým způsobem zavázaní, že se ona vrátí. Jo? Takže tam je určitý proces, aby jakoby neunikla z té Číny, aby prostě tam nezačala žít. A takže kdyby tam chtěla zůstat, tak v podstatě ty rodiče zavřou. To mi řekla jako na rovinu. Ale ona tam opravdu jako chtěla jenom na dovču. V té době, co jsem ji poznal, tak už dvakrát žádala, dvakrát jí to vlastně zamítli, tu cestu do Francie. A pak, když jsem byl už v Česku, tak mě posílal zprávu, že byla ve Francii, že jí to tam na potřetí prošlo, ale že se jí to, jakože to bylo zajímavé, ale že měla úplně jiné očekávání od Evropy, jakože že se cítila nebezpečí a tak dále. Totiž zajímavý, strašně zajímavá jedna věc, a já si myslím, že ten neuvěřitelný silný nástroj jakoby politiky Číny, že oni v lidech vyvolávají pocit nebezpečí. To je strašně jakoby jednoduchý a takový dobrý nástroj, jak udržet tu masu lidí nebo usměrnit je nějakým směrem. Číňani jsou strašně, oni jsou schopni ti říct pětkrát za den, nedělej to, to je nebezpečné. Tohle radši nedělej, mohl by se ti něco stát. Necítíš se nebezpečně? Prostě furt. Já třeba, a to už je až takový extrém, že já jsem třeba šel za město, já jsem měl ty dva dny volno, tak jsem si vždycky vzal spacák, někde jsem přespal prostě v bambusovém lese a tak dále. Normálně jdu prostě lesem a najednou na mě vybavne jakoby policajt, taková figurina policajta, a prostě začala mluvit čínsky, nescházej z cesty, něco se ti stane. Byly tam vosí hnízda, což byly umělý kamery prostě v lese, to bylo třeba 50 km od nějakého obydlí. Byly tam takový nášlapný prostě takový jakoby, jak to říct, takový ty snímače pohybu, mm-hmm. A vlastně to spustilo to takovou zase nějakou takovou radu, seš mimo cestu, neměl bys tady chodit, vrať se zpátky. Prostě normálně plastoví policajti jsou v lese, prostě úplně nečekal bys to. A co oni tím tak jako sledujou? Jako jde jim o to bezpečí těch Číňanů, nebo tam je nějaký motiv? Mně teďka úplně nic nenapadá. Nevěřím tomu, že jde úplně jenom o bezpečí, tam jde prostě o to, tam je strašně složitá jedna věc v Číně, a to je to, jakým způsobem ta celá jako komunita vždycky celé to obyvatelstvo funguje. Oni jsou takový, oni mají takový stádovitý put. Proto v Číně strašně moc často uvidíš prostě třeba východ z metra a nějaký exponovaný místa, nějaký chodníky a tak, tam jsou koridory udělané všude. Protože lidi, pokud by byli jako vypuštění jen tak na tu cestu, tak by prostě byli schopni skočit pod auto, zablokovat tu cestu. Tam jsou policajti, kteří to řídí, jsou tam všude prostě takový závory, jakoby, který tě pouští někam dál. A oni Číňani strašně nemají rádi, proto vlastně i ten turismus je organizovaný turismus vždycky jakoby vnitru Číny, že oni nemají rádi, když abys sešel z cesty, abys jakoby najednou začal mít trochu nějakou takový nápad, jako wow, jaké dobrodružství. Tyjo, sejdu z cesty a uvidím, co tam bude. Ne, oni prostě potřebují, abys chodil po cestách, abys došel od bodu A do bodu B, aby věděli, kam jdeš, co děláš. Tak to prostě je. Proto my, když jsme cestovali v Číně, tak vlastně my jsme nikdy skoro nemohli jakoby vyjít z takového toho autobus tě převeze sem,
tam se o tebe někdo postará, lanovkou se dostaneš na vrchol hory, tam se vyfotíš a zase s tou skupinou jdeš zpátky. Tam prostě to nefunguje, jak taková jako volnost, nějaký jako takový road trip. Ty vlastně dokonce s Hanžou nemůžeš ani vyjet z toho města, tam jsou všude jakoby závory takový, kde hlídají policajti a ty musíš mít povolenku, abys mohl vyjet z města. Ty musíš, jako v Číně, jako Číňan, musíš mít povolenku, že můžeš jet z města do města. A je to možná i kvůli té mase lidí, jako co se to, jako že se tam nachází taková velká masa lidí, já vím, že někde se taky říkalo, že v Číně musí být totalita, protože je tam tolik a tolik lidí a tohle právě, jak říkáš, tak mi to trošku jako nasvědčuje tomu, že možná z nějakého úhlu pohledu to je dobrý nápad, že oni je takhle organizují ty lidi, protože jak říkal, že kdyby vběhlo, já nevím, milion lidí do silnice, tak prostě konec, že jo, v té Číně. Tam jako, jasně, já nesouhlasím s tím, jakým způsobem je ta organizace dělána, ale organizace tam musí být určitá, stoprocentně, tam prostě. Protože, jak jsem říkal, tam občas chybí ta fantazie v tom přemýšlení a prostě oni se spoléhají, jakoby na, oni vidí tu masu, že někam jde, tak oni prostě jdou taky. Takže ano, určitě musí to být nějak kontrolovaný, si myslím. Jo, ty vynucovací prostředky asi nejsou úplně lepší. Podcast světový nepodporuje totalitu, takže jsme v pohodě. V pohodě. U toho social rankingu já jsem se chtěl zeptat, když vlastně říkal, že ti to třeba navyšuje to pojištění, co platíš, tak víš, jak často se to updateuje, nebo jak často se ti to může promítat ten ranking, jestli se ti upravuje denně, nebo vždycky na konci měsíce dostaneš nějaký nový rank? To vůbec nevím, protože ty to ještě doopravdy můžeš ovlivňovat takovýma těma hrama s tím ravencem. A což jako zase vlastně, ono to všechno má tu symboliku, jo? Vlastně mravenec jako sám samotný nic neznamená, když je těch mravenců víc, tak vlastně něco dokážou a ty jakoby zase podporuješ vlastně tu komunitu, to lidstvo vlastně v podstatě, jo, tam strašně jakoby funguje symbolika v Číně, že to jako je to takový zajímavý, no. Proto je to třeba mravenec, jo, protože oni zase uvědomují, že oni jako sami nic neznamenají a vlastně oni si i můžou dokonce nějak ty body jakoby posílat za něco nebo nějak. Je to takový zvláštní, je to zase udělané takovou formou hry, aby to ti lidi měli rádi, aby se to stalo součástí jejich života, no. No vypadá to, že na tom někdo hodně dlouho makal, na tom systému. A já, jako, jestli je to špatný, no, jako, je to takový Big Brother prostě, no, si myslím. A nevím, jestli v té době jsem tam byl, jestli to ještě, už vím, že přes tu aplikaci se platili daně a všechno takový a všichni řešili, kolik mají bodů. Bylo to takový a jí se jakoby předháněli, posílali si to a tak. Ale nevím, jak do hloubky to šlo. Možná teďka už, těžko říct, ztratil jsem úplně kontakt se social rankingem v Číně. Jasně, ale ještě bych se vrátil taky k tomu osobnímu životu tvojemu a taky Číňanům, protože já vím, že ty jsi tam měl po nějakém čase čínskou přítelkyni v Číně, tak já bych se chtěl zeptat vůbec, jak ses seznámil s ní, jak to probíhal vůbec ten vztah s Číňankou v Číně. No, zajímavé je říct, že vlastně když jsem se nastěhoval do Číny, tak najednou on vůbec zní trošku tak jako zvláštně, ale mně se moc jakoby Číňanky nelíbily. Mně přišly, a to jako vyznělo opravdu blbě, ale že mi přišly všechny takový podobný, takový stejný. A i prostě jakoby Číňani celkově, mně se dokonce stávalo, že já jsem se seznámil s hodně Číňanama na začátku, třeba první měsíc, a pak jsem mi potkal někdy třeba za další dobu, a oni čau, jak se máš, já jsem vůbec nevěděl, co to je. Takže, ale potom mi přijde, že ten mozek si jakoby zvykl na ten typ obličejů a už jsem samozřejmě jakoby rozpoznával úplně v pořádku. A pak byl takový zlom, kdy prostě z začátku říkám, mně se ty Číňanky moc nelíbily a vlastně ti kamarádi, co už tam žijou nějakou dobu v Číně, říkají, neboj se, ty to čínskou horečku chytneš, nemusíš se vůbec bát. A říkám, ne chlapi, fakt to tam prostě není. A chytl a pak v podstatě jsem našel tu asijskou krásu v nich a to je ještě spojený s tím, že v podstatě sexualita třeba v Číně je takové jako obrovské tabu. Dokonce, já si myslím, že až na vysoké škole teprve, stalo se to strašně moc krát, kdy prostě Číňanky, třeba s kterými jsme se seznámili, tak poprvé šli třeba do hospody, poprvé pili alkohol, poprvé se seznámili s klukem až na výšce. Takže u nich je to posunutý a vlastně tím pádem na vysoké škole úplně nebylo jednoduché se jakoby s nějakou Číňankou seznámit. No tak pak starý dobrý Tinder, no.
Ten je v Číně povolený, teda Tinder. No právě není, totiž to je strašně zajímavý, že abych já tam jakoby přežil, abych měl ten kontakt vlastně se západním světem, když tak nazvu, tak jsem si musel stáhnout jakoby VPNku. A na základě té VPNky jsem byl schopný se připojit na, na Google Services celkově, takže i na Facebook, na všechno, vlastně na Tinder. A jakoby málo, ale Číňani někteří prostě taky mají tu VPNku a vlastně používají Google, Google od všechno od Google, takže vlastně mají přístup ke zprávám a Facebook, Tinder, Instagram a tyhle věci. Takže tam jsme se nějak tak jakoby mečili. No a šli jsme na večeři a prostě jsme se nějak jako zalíbili jeden druhýmu, no, takže to tak jako vzniklo. No a jak dlouho jsi tam s ní teda strávil času? Bylo to, si myslím, tak poslední, si správně pamatuju, tak poslední 3 měsíce. A jako je určitě důležité říct, že to bylo, moc zajímavý vztah, protože Číňanky celkově jsou takové pečující hodně. Je to obrovský rozdíl oproti třeba holkám z Evropy, mi přijde, že ty holky tady jsou takový sebevědomí, takový samostatný prostě. A ty Číňanky na rozdíl od toho jsou takové, ten chlap jakoby ten důležitý v té rodině, nebo jak to nazvat, v tom vztahu, a oni o něho pečují hodně. Takže jako já jsem se měl jak bavlence, když to tak nazvu. A prostě pak samozřejmě jsem se začal hodně vyptávat, jak to funguje, jak to funguje v její rodině, ona se jakoby hodně zjišťovala, jak to funguje třeba u nás v Evropě a se mnou a tak dále. Takže to bylo super, že jsem pak měl i takový jako insight doopravdy, jak to, a ona mě se seznamovala samozřejmě s jejíma kámoškama a tak dále, tak jak to vlastně, jak to je takhle. No a se svou rodinou to tě neseznamovala? Ne, protože tam je to takové docela specifické. Tam jde o to, že v Číně, aby si Číňanka našla cizince, není úplně běžný. Já si myslím, že to většinou je spíš tak ve větších městech, kde už ta benevolence je taková větší, jak třeba v Šangaji, možná v Pekingu. Jinak základní takové pravidlo je, že pokud má rodina dceru, tak tu dceru musí provdat s další rodinou, s čínskou rodinou, která, a ten syn musí mít byt. To prostě musí být. Takže já vlastně jsem byl cizinec bez bytu v Číně, takže úplně jako k ničemu. A za prvé. A za druhé, tím, že se jakoby veznou. Tam je to ještě takové zvláštní. Ty rodiny si musí sednout. Jinak si myslím, že se může doopravdy stát, že když se mají ti dva rádi, tak prostě svatba nebude. Ty rodiny. A tam v Číně jsou strašně důležité peníze. Vtipný je, že vlastně takový pozdrav prvně. Ahoj, jak se máš? Jak máme třeba my tady? Různě ve světě. Tak oni mají ahoj, jedl jsi? Ani čilema, už jsi jedl? A ty řekneš, no, pěkně jsem se najedl třeba, jo? Dobrý. Další věc je, hnedka další otázka je, kolik vyděláváš? Ahoj, kolik vyděláváš? Prostě to je normálně běžná otázka místo toho, jak se máš. Takže u nich, pro ně jsou peníze strašně důležitá součást a oni jakoby ani to nějakým způsobem neskrývají. Takže proto ty rodiny, nebo ti dva, musí vlastně mít nějaký určitý sociální status, si myslím stejný, a ty rodiny musí na tom být asi finančně stejně a pak se můžou vzít. Takže toto je takový rozdíl, si myslím oproti, jak to funguje třeba tady v České republice. A potom prostě takový kulturní jako rozdíly, no. Je takový smutný příběh, ale já si to musím říct. My jsme jednou jeli výtahem a přijel pán, tak se k nám přidal a měl takovou krásnou pejska Shiba Inu, říkám, ježiš, to je pěkný pejsek, jsem si s ním hrál a to. A já jsem tak zamyslel jako nahlas, říkám, ty, já jsem nikdy nejedl psa normálně. A ona tak, jo, byl pes není špatný, my to většinou jíme na jaře, víš, že to dá jako sílu a tak. A za dva dny mi volá, ty, já mám psa, nechceš, stav se. Říkám, tak jako divný, tak jo. Ještě musím říct, že teda jako kvalitní maso v Číně je vždycky maso od kosti, nebo maso jako na kosti v podstatě. A oni většinou takové to libový maso melou třeba do tiaozi, to jsou takové knedlíčky čínský. Takže já mám otevřu dveře, teďka pára všude, tam to vonělo. A nandala mi toho psa, prostě z rýží.
A jako smutný bylo strašně to, asi co směju, to nezní to, že to myslím vážně, to je tak smutný. Tak jako psa ale... z rýží, tak jako taky se musím trošku zasmát. Ale nejhorší na tom bylo to, že tam prostě já jsem měl v tom rýží to stehenní kost, obalenou tím masem a ty kosti a prostě mi to přišlo to opravdu jako smutný. Já jsem, kdyby to bylo jenom maso, tak možná to nějak přehlídnu, ale já jsem v tom dobrali viděl toho psa prostě, no. Takže to bylo jednou a naposledy jsem to zkusil. A bylo to strašně pálivý, takže ani, jako nebylo to špatný, ale dokážu mu popsat tu chuť. Ale prostě tohle, jo, že občas některé věci jsem řekl a vlastně to bylo úplně pochopený jinak. Mimochodem, pro Číňany je zajímavý, že my jíme králíky, to přijde úplně, úplně zvláštní. Jako to v tom taky spatřuju, vlastně je to naše programování, že jo, že víme, psi se nejí, ale oni zase třeba králíci se nejí. A oni tam teda psí, říkal z na jaře, ale je tam jako prostě k sehnání, když jako přijdeš do restaurace pes. No, na to jsem se hodně ptal. Jako v určitých částech Číny ano, ale v té provincii, kde jsem byl já, úplně ne. To úplně nebylo běžný, ale spíš ty lidi, co žili na vesnicích, tak prostě tam asi měli nějaký takový ty venkovní potulný psy, ale že prostě byl asi hon nebo něco a prostě... Byla hostina. Jo, byla hostina, no. Takže... No ohledně toho jídla, ale stejně je to takový zvláštní tam... se prý na ulici prodávají, nebo i v obchodech prodávají takový prostě krokodýly třeba celý, nebo žraločí hlavy. Já vím, že žraločí polívka, to je v Číně jako hodně, hodně známá, byť jako žralokům to jako nedělá úplně dobře, nebo celému mořskému ekosystému to nedělá vůbec dobře. S tím se sám taky setkal, že prostě tam byly tyhle ty pro Evropana bizáry v obchodech na ulicích? Jo. Zrovna s žralokem, ale byly tam jako pavouci, stonožky, nebo třeba prasečí prostě páteř, což vypadalo jak bylo úplně neuvěřitelně, všude krev, smrad. Ale hlavně asi nejsmutnější bylo to, že oni prodávali žabičky a želvičky v sáčcích, jako živý, a prostě měli to strašně moc. A jako lidi si to kupovali, dělali si z toho asi polívky nebo něco. Jako to bylo takový smutný, no, ale to jsem tam nejedl. Ale jinak s tím čínským jídlem, tam byl strašný problém za začátku, prostě když vlastně ty čínské restaurace jsou takový bystra, tak tam v podstatě všechno je ve znacích. A já, když jsem za začátku ještě jako vůbec neuměl, nebo neznal jsem ty znaky, tak jsem prostě vždycky chodil a to bylo taková jako šťastných 10, vždycky jsem, taková loterie, co budu dneska jíst, a jsem vždycky přišel někam a jenom jsem ukázal. A oni, dobrý, a přinesl mi to. A pokaždé něco jiného, bylo to strašně zajímavé. Líbil se mi ten koncept ve finále. Bych jsme mohli udělat tady třeba klidně v Česku, ale potom jednou se mi stalo, že jsem prostě poukázal na jedno jídlo, oni, jako doopravdy, to chceš? Říkám, jo. A prostě člověk musel přijít sebevědomě, jo. Jako, že to vypadá, že doopravdy vím, na co ukazuju. A říkám, tak si zavolí kuchaře, jako aby se na mě podíval, že opravdu si to chce, říkám, a už jsem jako začal trošku být takový nervózní, říkám, jo, a lidi se začali tak povídat, co tam byli u stolu, a normálně mi přinesli prostě takový hrnec obrovský, jako vody, nebo takového vývaru trošku, a v tom byly mé prasečí kůže, ale kdyby to aspoň bylo nějaký jako hladký, a tam byly štětiny i na tom, a jak to přinesli, jako všichni se na mě začali dívat, a bylo to neuvěřitelně nechutný, ale říkám, jako nesmím odejít, jak spráskaný pes. Tak jsem se trochu napil té vody, jako dobrý, pak jsem dal tu kůži, jenomže začaly ty chlupy mě drápat v krku, takže normálně jsem to jako nezvládl, jsem to odešel. A to bylo normálně ten čas, kdy si říkám, já se musím naučit znaky. A fakt jsem trávil prostě 6 hodin třeba každý den v knihovně a učil jsem se jenom znaky. Prostě... abych byl schopný se objednat jídlo, protože to bylo neuvěřitelné. No a konkrétně o té kůži, jako bavil jsi o tom ještě někdy s někým, jakože proč by si to někdo vůbec dával? Úplně v pohodě, oni pak kuřecí pařáty všude všichni jedli a prostě oni sní úplně všechno, mi to přijde neuvěřitelný. Jako žádný plýtvání, dobrý, asi se jo, milion obalů plastových, ale prostě fakt všechno sní, úplně každou část, ocásky tam prostě byly, i prasečí, všechno, co tě napadne. No já jsem viděl i kraby živý, že prodávali třeba v automatech, jo? To už bylo docela extrém. No ale ohledně toho jídla říká se taky, že Číňani se chovají jak docela hovada u stolu, tak nevím, jestli to platilo zrovna tam, kde jsi byl ty. Jo, ano, proto jsem říkal, že když jsem vlastně tu děvčicu jednou chtěl pozvat to večeři, tak to není jako nic romantického, protože vlastně stolování v Číně funguje tak, že... A tím, že vlastně máš ty kosti na to maso, tak ty vlastně sníš
ohledáváš ty kosti, hážeš je na zem, to jako je úplně v pořádku. Vlastně grkáš, rozlíváš všechno, hážeš na zem, políváš prostě. Takže to vypadá jak po nějakém souboji. A ještě zajímavé je, že tam hodně jsou takové jakoby kulatý stoly a funguje, tam to nikdy nefunguje tak, a to se mi strašně líbí, to jsem úplně miloval na tom, že ty si objednáš nějaké jídlo a kamarádi si, takhle, jídlo nebo oběd v Číně je v podstatě součást dne, je to velice důležitá součást dne a je to braný jako taková nějaká socializace určitá. Takže prostě ty a kamarádi se setkáte, každý se objedná určitý typ jídla a vy si to všechno vlastně šerujete. Ten kulatý stůl se takhle posouvá a ochutnáváte jídlo. Tím pádem taky proto ten bordel vzniká, protože vlastně furt jsou nějaký zbytky něčeho. Já popravdě, já jsem miloval čínské jídlo. Bylo to úžasné, mi přišlo, že každá jiná část toho města prostě měla určitý specifikum, určitá jídla. Mysleli se tam ty jiný čínský vlivy, kultury, takže to bylo zajímavé. A mě trvalo asi 2 měsíce, si myslím, než si moje jakoby střevní mikroflora na to zvykla trošku. A potom už jsem fakt mohl sníst úplně všechno. Kromě těch kůží, to bylo takový, takový nechutný, ale jinak dobrý. Jo, takže se to... A třeba ty holky jako jsou zvyklí na to, že prostě se takhle se chová u stolu? Prostě jako... Jo. My jsme to jako nedělali, jo. Prostě to... Tím jsme byli asi taky takový zajímavý, ale ještě, nebo takhle, abys to úplně pochopil, jo, co mě přišlo třeba úžasný, tak tam není úplně běžné, že by se Číňani třeba drželi za ruce anebo prokazovali si nějakou lásku na veřejnosti. A jednou jsem viděl nádherný pár, mladí Číňani prostě drželi se za ruku, pěkně šli, takhle kolem vody, prostě romantika a říkám, wow, tyjo, konečně, tady něco vidím. Ajka, Borez normálně natáhl, neuvěřitelně si fusl pod nohy ty svý přítelkyni, ona ten překročila a dala si pusinku a šli dál. Takže tam ten limit toho, co je nechutný, je úplně, jako úplně někde jinde. Prostě takhle to funguje, no. Prostě jiný svět zkrátka. Jo. No ale jinak Číňani jako lidi byli z tvýho pohledu jaký? Nebo jak se chovali k tobě jako k cizincovi? Číňani byli úžasní. A to je prostě, a to je obrovský rozpor, který mám asi vůči tomu, jak vnímám vlastně politiku Číny a vlastně jak vnímám ty místní lidi. A je to proto, že takhle, Číňani si myslím, jsou hodně zvědaví a vždycky se tě zeptají, co děláš v Číně vlastně, proč jsi tady? A jakmile umíš mluvit čínsky nějakým způsobem, tak oni se toho neuvěřitelně váží. A mě prostě mockrát pomohli na výletech, prostě byli vstřícní. Když jsme stopovali třeba, tak nás vždycky sebrali prostě, nebo vzali sebou, dávali prostě věci jakoby z radosti zadarmo, jakoby dárky, různý ovoce a tak dále. Že bych se setkal, ano, byla doba, třeba začátku jsem byl v Číně, kdy jsem neuměl moc čínsky a tak taxikáři, někteří lidi toho třeba využívali, že tě prostě natáhnou, že jsi cizinec. Ale jinak potom, jak už se trošku očukáš a už víš, tak hlavně ti lidi třeba mimo město, těch vesnicích, jsou prostě úžasní. Takže já Čínu miluju, doopravdy jako mě to neuvěřitelně moc obohatilo a chtěl bych tam určitě ještě jet. A lidi jsou neuvěřitelní, jsou takový jiní, takový zaměřují se na úplně jiné věci. Přijde mi, že je strašně zajímá, jakoby, jak se máš, proč tam seš. A oni ti o sobě vlastně v podstatě nic neřeknou. Jo, oni to nedávají tam to své ego, a když se jich ptáš, tak oni furt to stáčí na tebe a prostě to ještě, je to zajímavý. Byl to dobrý zážitek, no. Prostě hodní lidi, jak se říká prostě ve světě, v různých zemích vždycky, hodní lidi, tak Čína to splňuje. Tak. Čína to splňuje taky, no. Ale zeptal bych se teď teda na ten tvůj odjezd z té země, jsi říkal, to byl červen 2019, že? Ano, jo. Červenec, potom začátek července, jo. Jo. No a to jsi vlastně rozhodl, jakže zrovna teď odjíždíš. No, mně se stala právě taková nepříjemná věc, no. Já jsem vlastně dostal 3 kýlu a prostě nějak se objevila najednou a vlastně musel jsem odjet, což bylo smutný, protože
Tam ještě do toho hrála jedna věc, za mnou vlastně jeli kamarádi z Česka a já jsem jim naplánoval celý výlet a já jsem byl jejich průvodce, no a vlastně ve finále jsem musel odjet z Číny, abych postoupil operaci v Česku a nechal jsem je tam jako na holičkách, oni vlastně byli v Číně úplně prostě neuměli vlastně čínsky nic, ale jako zajímavý zas bylo, že strašně pěkně se mě třeba postarala pojišťovna, protože takhle, když jsem šel do těch čínských nemocnic, tak jedna byla státní, což byla jako absolutní hrůza. Třeba v Číně se všude kouří. My jsme třeba kouřili s učitelem ve třídě, kouří se prostě v restauraci, kouří se v kině, kouří se v obchodě, úplně všude. A vlastně jako cigarety jsou taková... takovej jakoby nice treat, že nikomu dáš a vlastně... Jo, jak my to vlastně vidíme v nějakých starých filmech, kde se prostě kouří furt, takže v Číně to pořád. Jo, všude. Mm-hmm. A v té státní nemocnici se mají kouřilo na chodbách a tam už nebyly ani místa, kde by si lidi sedli, takže prostě lidi leželi na zemi a tak. A teďka já tam přijdu a já jsem si tam vzal sebou kámoši, který mi to překládal, abych fakt jako věděl, o co se jedná. Vlastně on mi říká ten doktor, jo, já tě můžu klidně operovat zítra. Říkám, počkej, jako to nějaké vyšetření před operací nebo něco. A jak to bude probíhat? Ono, tak či tady řízneme a ukazovala mi to a měl bych asi 10 cm jizvu. Já už jsem si předtím zjistil, že to jde udělat laparoskopicky. Říkám, no to ne. Pak jsme šli do prostě soukromé nemocnice, což byla ta nemocnice s robotama, prostě neuvěřitelně vybavená. Tam samozřejmě naprosto jiný přístup, ale rekonvalescence by trvala nějakou dobu, takže vlastně česká pojišťovna mi řekla, jo, pojedeš první třídou pěkně zpátky domů, což bylo výborný, protože to je docela dlouhý let a operovali mě tady v Česku vlastně, no. Takže kvůli tomu jsem takhle musel náhle odjet. A zeptám se, když říkal, že ti Číňani teda nemají volno, mají jen volno, když prostě mají povolený mít volno, tak jako nemocenskou to bys tam mohl strávit? V podstatě to by muselo být něco strašně moc závažného, protože v Číně, to je zajímavé, tam je pořád věří takové tradiční čínské medicíně a hlavně horká voda. Prostě Číňani, i když vidíš Číňani někde ve světě, oni pořád mají termosky s horkou vodou. Rushui, horká voda, je pro ně vlastně něco jako lék. Takže každý Číňan ti řekne, že se cítíš blbě, dej si horkou vodu. Oni tím léčí úplně všechno. A hodně prostě dbají na tuhle tradiční čínskou medicínu, takže i v lékárnách normálně ti předpíše doktor, já jsem tam dostal nějakou chřipku nebo něco, takže jsem měl tyhle léky, takový jako bylinky v podstatě. A oni o sebe hodně dbají. Hlavně zajímavý je, že v Číně úplně všichni nosí roušku. Třeba 90% lidí nosí roušku všude. Takže pro mě pak, když jsem přijel do Česka a začala vlastně korona, tak najednou jsem si vzpomněl, wow, to bylo jako v Číně, nebo to je jako v Číně, kdy vlastně všichni v metru nosí roušku, v nějakých veřejných prostranstvích a tak dále, protože oni si uvědomují, že prostě nesmí být nemocní. Pro ně, ta nemocenská, já si myslím, že oni asi můžou z práce jakoby odejít na nějakou dobu, třeba na 2 dny, ale nedostanou nic zaplacený, si myslím. Takže to vlastně nemocenská není. Tyjo, tak třeba o těch rouškách jsem to vůbec netušil, že oni to berou takhle, já jsem si vždycky myslel, že to je... Jenom, no zkrátka, že to je prevence, ale že by to bylo takhle stažený k té práci, to je hustý. Jo, no a ty jsi teda byl v tom Česku po operaci a už teda ses nevracel zpátky do Číny? Jako ještě jsem nad tím chvíli přemýšlel, udělal jsem to vlastně dobře, protože pak za pár měsíců začala vlastně krize korony, ale nevracel. Protože... Prost... Já jsem to vlastně myslel, tak jestli ty, když jsi odjížděl, tak jestli už tam ukončil veškerou tu svoji práci, jestli se tam už jakoby stěhoval pryč. Jo, takhle, tak to ještě ne, to ještě úplně ne, jako vzal jsem si hodně věcí, ale ještě některé věci jsem tam nechal a v podstatě neukončil jsem třeba práci v té škole, kde jsem vlastně pracoval, ani jsem neukončil vlastně studium, ale šlo o to, že já jsem si pak uvědomil, já prostě nechci být učitel angličtiny. Jo, a říkal jsem si, tyjo, bylo to jako zajímavý, byl to neuvěřitelně dynamický rok, hodně jsem se toho naučil, poznal jsem zajímavý lidi, ale prostě potřebuju dělat něco, co mě bude víc bavit, nebo co, jakoby, co bude moje vlastně kariéra do budoucna, takže... Takže čínská zkušenost prostě proběhla, skončila a něco ti dala a pak zůstal tady. Přesně tak. Tady v Česku.
Dobrý, hele, tak díky moc, že jsi přišel popovídat to o Číně. Dostal jsem fakt jako dobrý náhled na tu zemi úplně z jiného úhlu, což si myslím, že i cílem tady tohle podcastu předávat je. Takže díky moc a díky posluchačům, divákům našeho podcastu, že jste nás sledovali a určitě nás sledujte i nadále.